Nedávno, pred pár dňami bolo výročie založenia Československa a dnes budeme mať ústrednú tému to, čo sa deje v Česku. A to z viacerých dôvodov. Jedným z nich je, že tomu tu zo Slovenska takmer nikto nerozumieme, respektíve ak rozumieme, tak sme z toho buď zhrození, alebo sa nám to zdá smiešné, alebo každopádne veľmi zaujímavé. Budú tu traja ľudia, ktorí sa českou politikou a tým, čo sa v Česku deje, dlhodobo zaoberajú a považujem ich za jedných z najlepších novinárov, ktorí vôbec v Česku existujú, takže sa na to veľmi teším. A v prvej časti, a to hneď teraz, budeme pokračovať v našej sérii o Nobelových cenách. Dnes prišiel rad na Nobelovú cenu za chémiu. A iba prezradím, a to je vlastne skoro všetko, čo o tom viem, že bola udelená za počítačový model, a teraz neviem, či chemických reakcií, alebo tak nejak, a to sa vlastne pýtam nášho hostia Ivana Černušáka. Bola udelená za počítačové modelovanie chemických reakcií. Tak to všeobecne povedané. To znie tak ITčkársky počítačovo, že čo je na tom chemické? Chemické je na tom to, že je to o chemických reakciách. Je to o molekulách alebo o väčších útvaroch, supermolekulách, biomolekulách. Ale tí, ktorí to teda dostali, to sú programátori alebo to sú chemici? To sa dosť ťažko oddeluje. Pretože ľudia, čo robia v tejto branži chemického modelovania, nutne musia vedieť programovať, aspoň minimálne, aby vedeli buď tie programy používať, alebo, a to je prípad týchto našich laureátov, aj rozvíjať tie metódy a vylepšovať tie metódy tak, aby boli realistickejšie. A teda to dostali viacerí? Dostali to traja. Vieme, odkiaľ sú ich nejak aspoň základné iniciály? Sú zo Spojených štátov profesor Warshel, profesor Lewitt a profesor Karplus. A to sú z nejakej jednej univerzity alebo z rôznych pracovisk? Oni sú z rôznych pracovisk. A nezávisle na sebe robili to isté alebo spolupracovali na tom? Oni viac menej spolupracovali, nie všetci traja naraz, lebo trojčasticové zrážky sú veľmi zriedkavé. Ale viac menej v pároch, ale sa poznali samozrejme a komunikovali medzi sebou, jak je to v chemickej komunite. A teraz k samotnej tej Nobelovej cene, že čo je na počítačovom modeli chemických reakcií hodné Nobelovej ceny? No, to je, hodné je to, že počítačové modelovanie výrazne zlacní vývoj užitočných chemických látok, ako sú napríklad liečivá. Pretože dnes tie farmaceutické firmy majú povedzme 20 rokov na vývoj nových liečiv, kým je schválené. Ale to znamená, že začínajú s výberom z veľkého množstva. A keby nebolo modelovania, tak by to stalo obrovské sumy peňazí. Dneska to takisto stojí veľké sumy peňazí, ale tie sumy by boli enormné. Tak to povedzme z 10 000 potenciálnych látok je schopný ten počítačový modelista vylúčiť 90% a povedať tomu experimentátorovi, zober si len tých 10%. Teda vždycky tie Nobelové ceny sú udeľované s odstupom času, toto bolo tiež tak? Samozrejme, lebo oni vyvíjali tie metódy od 70. rokov. A treba poznamenať, že profesor Karplus v jednom z tých rozhovorov povedal, že mnohí jeho kolegovia sa chytali za hlavu, keď videli, že čomu sa venuje v 70. rokoch. Treba si uvedomiť, že počítače neboli výkonné, jak dnes, ako dneska. A povedzme, tie zobrazovacie metódy neboli také dokonalé ako dnes a mnohé iné veci neboli také dobré, ako sú dnes. Bolo treba veľa tvrdohlavosti a títo traja páni ju mali. No a teraz k tomu princípu, že chemické reakcie nejako bežia, robia sa, neviem, tak laicky zase, že robia sa pokusy alebo experimenty, vidím, čo to robí, urobí to nejak taký roztok, zlúčenie, niečo a z toho na niečo uvažujem. A teraz tento počítačový model nahrádza tento experiment? Do značnej miery nahrádza experiment. To znamená, že nepotrebujeme jednotlivé látky, nepotrebujeme tie Erlenmeyerové nádoby a čo viem čo, ale stačí nám počítač na to, aby sme vyvinuli nejaký liek až takto? To by som takto nepovedal. Počítačové modelovanie je dobrá vec a je to fascinujúca oblasť. Ale na konci vždycky stojí chemik v bielom plášti. Takže dnes je to skôr o povahe toho vzťahu. Ten teoretik a ten experimentátor sú partneri. Dnes jeden druhého, nech sa povedať, že využívajú, ale
využívajú výhody tohto spojenia a tej práce. Mnohé publikácie dneska v tých naozaj špičkových, prestížnych časopisoch, keď chcete dostať, povedzme, do Ameriky, dobrý experiment, tak vám tá redakcia povie, kde máte výpočet, kde máte modelovanie. Bolo by dobré a tak ďalej. No a povedali ste v predchádzajúcom vstupe, že bez týchto modelov, bez tohto počítačového modelovania by nejaký vývoj nejakého lieku alebo tak bol enormne drahší, pretože o 90% viac vecí by sa muselo experimentálne skúmať, povedzme tak, hej? Áno. No a teda otázka je, že a prečo vlastne ten počítačový model to nenamodeluje tak, že netreba už nič, ani tých 10%, že rovno povie takto? Tá otázka bola zašifrovaná v tej, teda tá odpoveď bola zašifrovaná v tej predchádzajúcej otázke. Tie modely sa stále zdokonalujú. A na to, aby sme mohli prehlásiť, že počítačové modelovanie nám vyvinulo liek, na to, myslím, bude treba ešte strašne veľa rokov. V čom je ten problém? Problém je v tom, že tá fyzika a matematika, ktorá je skovaná za modelovaním, nesie zo sebou také rôzne úskalia, ako napríklad, že jednu z tých základných rovníc, Schrödingerovú rovnicu, nevieme riešiť analyticky, ale iba približne. To znamená, že jadro tých metód, keď by sme sa obmedzili na to, čo za chvíľu ukážeme, jadro tých metód je stále numerické riešenie tých rovníc a tam sú vždycky nejaké aproximácie. Časom, povedzme, keby sme to zobrali od tých 70. rokov, sa mnohé z tých aproximácií buď dali preč, alebo vylepšovali, ale stále sú to aproximácie. Čiže ten experiment urobí vec presnejšie než ten model, hej? Tak. Ja by som povedal, že ten experiment je posledná inštancia, ktorá vždy rozhodne, že máte chlapci pravdu, alebo ešte to vylepšujte ďalej. No a teraz poďme k tomu samotnému modelu počítačovému, že zase laicky, že keď ste v tom bielom plášti a s tými nádobkami, tak prisypem 10 gramov zlata a 15 gramov fluoru a niečo tam, neviem, či to nevybuchne, alebo čo to urobí. V tomto prípade je to podobné, len to dám do vzorca, alebo niečo také? Nie, je to trošku inakšie, pretože väčšina tých problémov, ktoré sa, povedzme, riešia modelovaním, majú už určitých predkov, alebo už je tu určitá informácia o tom, čo by bolo dobre prepočítať alebo vypočítať. Alebo ten experimentátor sa priamo pýta, že či ten teoretik nevie pomôcť s daným problémom. Syntéza je pomerne zložitá záležitosť, ktorá často prebieha cez veľa medzistupňov. A niekedy ten teoretik môže pomôcť v tom, že povie, nechoď týmto smerom, týmto kanálom, ale choď tým druhým reakčným kanálom, lebo ten bude, povedzme, lacnejší. Lebo ja to na tom modeli vidím, že to je slepá cesta a hento je lepšia cesta. Tak napríklad, môže to tak byť. Dá sa to tak povedať. A ako to tam vidí? No, on vidí, že, povedzme, energetické nároky na to, aby to ten experimentátor hnal cez nejakú, treba z vysokú teplotu, sú také, že to nikdy nemôže prejsť, pretože tá látka sa skôr rozloží, ako by zreagovala na ten cieľený produkt. A to vidí, ako to vidí, vo forme nejakého obrázku, nejakého čísla, výpočtu, alebo čoho? To vidíte číslo. To už takto je to, že ten skúsený výpočtár, keď sa pozrie na výstupy z počítača, tak to vidí aj v tých číslach. Je dobre si to znázorniť, samozrejme. Ale častokrát mu stačí analýza tých čísel. A tieto modely, hovoríte, že začalo to v 70. rokoch, tie, za ktoré bola tá Nobelová cena, používate aj vy? Respektíve, to sú široko používané? Oni sú široko používané. Tých modelov je veľmi veľa, pretože záleží od toho, aký máte silný počítač, koľko máte peniazy na grante, aký čas si môžete dovoliť na to, aby ste riešili daný problém. Môžete to riešiť zjednodušene, môžete to riešiť menej zjednodušene. Ale všetky sú dosť náročné na počítačový čas a aj to nasadenie toho človeka, pretože ani jeden z tých problémov, ktorý momentálne, keby ste prišli nejak tie najpopulárnejšie časopisy a najpopulárnejšie témy, ani jeden z tých modelov, takto by som povedal opačne, že každý z tých modelov je istým spôsobom osobnosť a každý z tých problémov je v úvodzovkách osobnosť a treba k tomu pristupovať ako k jedinečnej úlohe, k jedinečnému projektu. Takže, čiže ten model není univerzálny, použiteľný na rôzne veľa vecí, hej? Nemusí byť univerzálny, lebo veľmi záleží treba od časovej škály, ktorú ten chemik musí mať na pamäti, ktorú rieši, pretože rôzne reakcie prebiehajú v rôznych časových škálach. A tie modely, to má formu, to je nejaký program?
Program nám počíta len istý stav molekuly, keď by sme už išli do tých technických detailov. A ten teoretik alebo ten teoretický chemik musí sledovať buď isté významné časti alebo body toho života, toho celého reakčného systému, alebo dokonca si spustí modelovú dynamiku, to znamená nastaví počiatočné podmienky a nechá to bežať v zmysle istých fyzikálnych zákonov, tie nemožno porušiť, tie musíme poslúchať. Ale keď mám dobre postavený program a všetky tie fyzikálne zákony dodržím, no tak tá dynamika mi ukáže, ktorým smerom sa to reakcia. A mi to zjednodušte, aby som to vedel predstaviť, že tie nastavenie tých výchozích podmienok, to znamená, koľko tam dám čoho, koľko tam dám atomov ktorého druhu, aké reaktanty si zvolím, aby mi to malo reagovať, v akom stave sú. A potom sú tam také parametre zvyčajne teda v tej dynamike, ako teplota, tlak, počiatočné rýchlosti môžete trvať. A toto nahrádza nejaké vlastne drahé laboratórium, ktoré by to muselo robiť? Do istej miery to nahrádza laboratórium. No a to, čo tu máte, to je ten počítačový model, jeden z tých, alebo to je... Toto je jeden z tých modelov, ja som vybral taký jednoduchý, lebo to, za čo bola udelená Nobelová cena, to je model aj s prostredím a toto je model, kde sa moje molekuly nachádzajú veľmi vysoko v atmosfére, lebo... Ako keby vo váku, alebo tak? No takmer vo váku, hej, lebo ja sa zaujímam hlavne o atmosférickú chémiu. Tento model reprezentuje prenos protónu, čo je pomerne dôležitá reakcia, pretože môže viesť k tým neslavne známym kyslým dážďom. Je to jeden z takých modelov, ktorý by vysvetľoval, ako môžu vznikať kyslé dážde. Prenos protónu má nejak súvislosť s kyslým dažďom? No, toto je taký trochu exotický prípad, ktorý súvisí s tým, že pokiaľ dojde k veľkej vulkanickej erupcii, tak do atmosféry sa dostávajú rôzne látky, medzi nimi aj sírovodík. A pokiaľ ten sírovodík neodbúra všade prítomný radikál OH, hydroxylový radikál, tak môže reagovať s niečím iným, čo tam v tej atmosfére je. Jeden z najpočetnejších jónov v atmosfére je NO+, čo je zase zlúčenina dusíka a kyslíka. No a sme zistili, že keď tam nemáme dostatok vlhkosti, tak ten prenos protónu sa nerealizuje. Ale keď máme čo len 2-3 molekuly vody, čo je veľmi ako suchá atmosféra, tak ten prenos protónu sa realizuje veľmi rýchlo. Na úrovni tá naša dynamika beží na úrovni femtosekúnd, čo je strašne krátky čas. A už sme teda pri kyslom daždi? No, takmer. To je, že prenos protónu nastane a teda? A vtedy je... Vznikne kyselina. Kyselina v atmosfére a potom... Keď, jasné. No, a potom je spláchnutá. A teda, to je, teraz čo tu vidím, to je statická vec, alebo to si vieme pustiť? To si vieme aj pustiť. Tak skúsme. Takže na začiatku máme sírovodík. Je to žlté? A tuto je NO, dobre ho nevidieť, ale on sa za chvíľu ukáže. Ten červeno-modrý? Červeno-modrý. A tá dynamika ukáže, že ako asistujú tie molekuly vody pri tom, že jedna z tých bielých guľôčok prejde na ten agregát molekul vody a to HS sa začne ako koketovať, začne s tým NO. Dobre. A teda toto je reálne to, čo vy robíte? Hej? To robil môj študent. To narátal môj študent a už takú tú kumštýrskú stránku som k tomu pridal. Dobre, tak skúsme. Tam. Čo je to?
No, tak to bola, no a teraz môžem taký pocit. Môj pocit, že však toto bola vlastne taká, teraz to vulgarizujem, toto bola taká vizualizácia pre deti, nie? Áno, aj. Je to vizualizácia aj pre študentov, pretože my potrebujeme študentom ukázať, čo všetko sa dá v teoretickej chémii robiť. Pokiaľ ten študent v prvom, druhom ročníku sa stretáva s tými našimi disciplínami, tak sa stretáva hlavne s matematikou a fyzikou. A ako vieme, na gymnáziách je to dosť zlé momentálne s vyučovaním prírodných predmetov. A potrebujeme spraviť určitú reklamu tej disciplíne. Tak, jak robia reklamu fyzici cez, ja neviem, hviezdokopy, alebo CERN, jak robia biológovia a biochemici cez iné veci, cez tie svoje, tak aj my sa snažíme. Ale okrem toho to má aj názorný, taký názorný aspekt, lebo ukážeme, na akej časovej škále sa to dá urobiť, lebo to vieme presne zmerať podľa toho, koľko týždňov to celé bežalo. Toto, aby ste videli, toto reprezentuje niekoľko týždňový výpočet, ktorý v skutočnosti sme stesnali do niekoľkých desiatok femtosekúnd. Že toto, čo sme teraz videli, túto vizualizáciu, to bola len taká akože populárna vizualizácia, ale za tým je, že sa to niekoľko týždňov vypočítavalo? Áno, ale za tým je reálne. Týchto trajektórií sme narátali samozrejme niekoľko, pretože sme si overovali, či to skutočne tak beží. To znamená, že my sme nastavili rôzne počiatočné podmienky a nechali sme to bežať a vždycky ten proton transfer prebehol takto vždycky. Tá pravdepodobnosť toho, že prebehne, tam samozrejme je, nie je nejaká, 100%, ale je nejaká. Čiže boli aj také kanály, kde tá reakcia neprebehla. To súvisí s tým, že bariéra toho prechodu u tohto typu reakcií musí byť malá, aby sme ju v tej časovej škále vôbec chytili. A teda táto vizualizácia, dobre, ale ten, vraciam sa k tej Nobelovej cene, k tomu modelu, teda počítačovému, tie vy bežne používate? Tie modely, ktoré používali laureáti Nobelovej ceny, tie my bežne nepoužívame. Ale z nich odvodené, alebo teda na základe toho... My používame tie zjednodušenejšie. Takto tie počty atomov a molekúl u nás sú oveľa menšie ako u nich. Ale je to na základe toho, čo ale oni... Ale je to na základe toho. A teda, keby sme teraz to mali zovšeobecniť, že teda znova sa vraciam k tej Nobelovej cene a jej významu, že nakoľko je to význam... Je to vôbec, že objav, alebo toto je skôr taká pomôcka? Môžeme to zaradiť do kategórie objavov, lebo za to sa dávajú Nobelové ceny, pretože autori ukázali, že vôbec tá cesta, ktorú si pred tými 30 alebo 40 rokmi tak vysnívali, alebo? Ja by som povedal, že vysnívali. Na základe toho, čo bolo známe z teórie vtedy, že to principiálne ide, len potrebujeme na to jednak výkonnú mašinériu a jednak ešte zo pár trikov v samotnej metóde, aby sa to dalo použiť na rozumné veci. A to bola syntéza takej sústavy tých poznatkov, ktoré oni dali dokopy. Lebo na to bolo treba v tých 70. rokoch veľkú odvahu dať sa týmto smerom, vzhľadom na to, že ten cieľ bol v nedohľadne, ak sa hovorí, že za obzorom. Lebo nikto nemohol tušiť, aký bude rýchly vývoj, povedzme, počítačov, ale aj vývoj metód. Lebo ten vývoj metód v teoretickej chémii za posledných 30 rokov, to bolo časi fascinujúce. Čiže, keď sa teda opýtam, že či tá Nobelová cena bola udelená právom, asi poviete, že áno, ale teda skúsme to nejak kvantifikovať, že to veľmi urýchlilo vývoj v chémii? Myslím, že hej, pretože táto Nobelová cena je dôkazom toho, že ten vzťah, o ktorom som hovoril, ten partnerský vzťah je vzájomne užitočný a že je veľmi obohacujúci pre experiment aj teóriu. Takže to udelenie Nobelovej ceny takémuto druhu výskumu považujem za veľmi dobré. A posledná vec. Väčšinou sa tých ľudí, ktorí hovoria o Nobelových cenách, pýtam, že či v tom obore sa už črtá niečo,
čo by mohla byť ďalšia Nobelová cena? Alebo čo je taká hlavná vec, na ktorej sa v tom obore pracuje, pátra? Alebo tak máte nejaký taký typ, alebo niečo, čo vás úplne fascinuje v obore chémie? Na tú otázku sa dosť ťažko odpovedá, lebo treba vidieť aj celý ten mechanizmus, alebo teda trošku poznať ten mechanizmus udeľovania Nobelových cien. Nemusím, že Nobelová cena, ale pre vás osobne, že je niečo v skúmaní chémie také, čo môže byť prelomová vec? No, ja si myslím, že ako veľmi prelomové môže byť najmä to, že budú chemici môcť skúmať alebo vyšetrovať alebo modelovať systémy, ktoré sú bližšie k tomu, čo povedzme, vznešene povedané, čo ľudstvo potrebuje. Jeden z tých príkladov by asi bola tá teoretická biochémia, ktorá by a v kombinácii povedzme s molekulárnou biológiou a s fyzikálnou alebo teoretickou chémiou dať odpovede na otázky, ktoré ľudí asi veľmi trápia. Choroby? Povedzme choroby alebo iné nové generácie lieči. Dneska sa strašne veľa hovorí o rezistencii voči antibiotikám. A tých ďalších problémov je veľmi veľa, takže asi tam vidím to uplatnenie. Je možné, že aj na Slovensku bude nejaká Nobelová cena za chémiu? To je na úplne oddelenú ďalšiu 20-minútovú debatu. Ja by som mohol uviesť čísla, ak ešte máme nejaký čas. V Čechách je veľmi výborný, vynikajúci ústav organickej chémie a biochémie, kde pôsobil profesor Holý, ktorý vyvinul niekoľko liekov, ktoré sa uplatnili na americkom trhu. A v Čechách si sťažujú na financovanie vedy. A za rok 2011 bolo vynaložených v Čechách zhruba 1,4 miliardy eur. A to teda veľmi plačú. A na Slovensku v tom istom roku bolo vynaložených slabého 500 000. Takže asi toľko by som k tomu. A takto ešte obidve krajiny samozrejme si sťažujú na ďalšiu vec, že tá adresnosť toho financovania je veľmi biedna. To znamená, že sa rozdeľuje tak, ako sa hovorí, porovnostársky a menej sa dáva na tú špičku alebo na kvalitu. A toto by sa malo v prvom rade zmeniť. Identifikovať, čo je špicové na Slovensku, a to nemusí byť len o chemii, to môže byť o všetkom. A potom rozhodnúť, že keď teda máme niečo špicové, tak do toho peniaze. Tak to bol Ivan Černšák a teda tým sme sa vlastne troška aj prirodzene presunuli k tej druhej téme, čo je Česko, že teda jak tam relatívne štedro financujú vedu a teda nejakú inteligenciu národa a predsa im voľby dopadli tak, ako im dopadli a predsa povolebná vec im dopadla tak, ako im dopadla. A o tom budeme hovoriť s troma ľuďmi, ktorí už sú tu, ale ešte predtým pre náladu si dáme jednu českú pesničku. Tak, to bola Mňaga Žďorb a tu už traja hostia živo diskutujú. A ja sa teda hneď na úvod opýtam, všetci traja asi máte plnú hlavu toho, čo sa u vás deje a určite ste celú cestu, ak ste išli spolu v jednom aute, o tom hovorili. Tak hneď sa vás rovno pýtam, napriek tomu, že o tom hovoríte stále, že v tých posledných dňoch to, čo sa deje pred voľbami, vo voľbách, ale prekvapujúco aj po voľbách v Česku, sa z pohľadu odtiaľto zdá, by som povedal, že bláznivé. Tak vy ste úplne v tom. Vám sa to zdá aké, Tomáš Kolaňa? No mně se to také zdá bláznivé. Já jsem, myslím, že tady ta perioda začala už prezidentskou volbou a myslím, že prezidentskou volbou vlastně Česká republika vstoupila do jakéhosi podivného časového prostoru, který zatím ještě nikdo neprobádal a nikdo neví, kam se to všechno řítí. Jindro Šídlo? Mně se to zase tak bláznivé jako nezdá, možná taky tím, co říkal Tomáš, že už to trvá nějakou dobu. Na druhou stranu já si myslím, že ty volby nemají zdaleka tak
jako šokující výsledky. A že vlastně Češi osvědčili to, co nakonec... Jako mě osvědčili jednu věc, že vždycky volí jinak, než měsíc předtím říkají, nebo si všichni předtím myslí, a že vlastně volí docela racionálně z toho, co mají na výběr. Mm-hmm. Jo, a to volili vlastně letos stejně. Tomáš Němeček. V Česku se teď překreslují mapy moci a možná se i trochu drolí ústřední moc a její autorita a proto to působí tak podivným dojmem, ale neřekl bych, že se děje něco bláznivého. To říkám jako člověk, který pracuje v blázinci. Můžu dva argumenty na podporu toho, proč si myslím, že se značná část českého elektorátu zbláznila. Tak například podívejte se na to, kolik dostali dneska procent buď nesystémové nebo rovnou protisystémové strany. Ty mají víc než 40% parlamentu. To si myslím, že není úplně normální volební výsledek, když to všechno spočítáte. A za druhé, já učím na Pražské New Yorkské univerzitě, konec konců taky Tomáš tam učí, já už tam učím někdy od roku 2001 a nedávno jsem začal pouštět studentům v rámci jakési přípravy na to, do jaké země přijeli, to Zemanovo video z volby, kde on... Ta zahraničním studentům. Americkým studentům. Oni přijedou na půl roku do Prahy a studují tady prostě normálně regulární semestr, jsou to studenti z New Yorku. No a oni si myslí, protože chodí po Praze a vidí Starbucks a Kentucky Fried Chicken a vidí krásné restaurace a pivo, které můžou pít už v těch 18 letech, tak si myslí, že přijeli do země zaslíbené, a která je krásná. A já jim potom pustím to video českého prezidenta, která se opile potácí po chodbách České televize a kouří prostě naprosto bezostyšně. A teď jim řeknu, tohle to prostě koluje, to je náš prezident a je pořád populární a oni tomu nechtějí věřit. Já si prostě myslím, že to není chování normální země. Já bych se teda musel, já se tady zastanu prezidenta, jo, na území cizí země. Já jsem tam ten samý den, co prezident, v den prezidentského, by z toho samého stupínku upadl taky. A byl jsem úplně střízlivý. Jo, tam prostě, mimochodem letos, já jsem tam letos taky v tom SPO byl pro jistotu natažený lano, jo, aby tam nikdo nespadnul, což je asi, jako, prostě česká politika došla někam nakonec, nějaké cesty a došla na ní teda překvapivě strašně rychle. A to, co říkal Tomáš, je přesně pravda. Jako my tady, v Česku se rozpad politický systém, jak jsme ho znali 20 let. Na rozdíl od Slovenska, kde, jak jsem pochopil, se ten systém jako mění celkem jako po měsících stahle, tak jako v Česku byl vlastně dlouhou dobu dost daný. Jo? Bylo tady dvě to silné... To si myslíme, no. V Česku tady byly dvě silné strany, jedna silná pravicová, jedna silná levicová, téměř západního stylu, aspoň podle toho, jak se jmenovali. Pak tam byla úplně antisystémová komunistická strana, která blokovala velké množství v parlamentu. A pak tam bylo cosi jako menšího, ať už to byly vlastně křesťanský demokrati a pak vždycky to, co si pražský liberálové vybrali, že budou volit ten rok. Jo, od Unie svobody, zelený. ODA předtím. ODA, pardon, tím jsem taky začínal. A tohleto je pryč, tohleto se rozpadlo. A rozpadlo se to hrozně rychle, protože ještě v roce 2006, kdy jste měli volby vy i my, v roce 2006 jsme byli přesvědčeni, že vstupujeme do fáze absolutní dominance těch velkých stran. Měli dohromady přes dvě třetiny hlasů sebrali jenom tyhle dvě strany. Letos dohromady sebrali 27. Loni, minule to bylo ještě přes 40. Jo. A tohle, tenhle ten rozpad, který je teda obrovský rychle, je prostě doprovázený tím, že voliči hledají, co volit místo toho, protože od těch lidí zase nechodí volit o tolik míň. Jo. Česko zažilo největší propad volební účastně mezi lety 98-2002, kdy se to z 75 najednou stalo na 58. Tam jako ta opoziční smlouva těch dvou gigantů jsem zapříčinila jako velkou deziluzi z politiky. A vlastně pak ty volební účasti jsou kolem 60. Jo. Tu 65, tu 59, jako teď prezidentská volba vlastně byla úplně v tom samém intervalu. Takže lidi chodí volit. Relativně slušným počtu byť by mohl být velký a prostě jenom hledají, co si mají vybrat. Nám dneska říkal pražský bývalý primátor a jedna z asi z budoucích důležitých postav té ODS, pokud ta ODS přežije, že oni neprohráli stopku, oni jsou na tom stejně, akorát mají hlasy zaparkovaný u Babiše, což mi přijde docela přesný popis. No, dostaneme se k tomu, že či ten rozpad toho systému alebo ako moci je vlastně k lepšiemu, alebo je to zlé, alebo sa treba toho báť, alebo je to prirodzené, neviem. Ale ešte predtým sa vás opýtam, neviem, či ste to boli vy dvaja. Nedávno sme tu vlastne hovorili, keď bola načasová kríza. Ty si tu bol v tejto, Vaš? Ne. Ty si tu nebol. Ty si tu bol a ešte viac. Kto tu ešte bol? Romanioch. Áno, Jan Kropa. A to bolo vtedy, že tak teraz stresne stíhanie, či čo, predsedu vlády, má frajerku, používa tajnú službu na jej sledovanie, kmotry sú za tým, v skutočnosti to bude asi to, k čomu asi dôjde. No,
Kolko prešlo? Pol roka? Pol roka. Tak čo sa stalo? No Nečas je ženatý s tou svojou frajerkou, áno. Kmotri nič. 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 A to je všetko. Len sa, len padla vláda, je tu nejaká povolebná, nejaký chaos. Tak to, čo tu dnes, o čom teraz budeme hovoriť, má korene v tom, o čom sme pred tým pol rokom hovorili? Ne, já myslím, že to má kořeny hlubší. Má to kořeny vlastně v tom, jak se ten český politický stranický systém ustavoval v 90. letech, kdy došlo k propojení biznesu a politiky způsobem, který se začal projevovat víc a víc, hlavně po té opoziční smlouvě. A zároveň s tím, jak docházelo k většímu a většímu propojování biznesu a politiky, tak docházelo k většímu a většímu větší a větší deziluzi na straně občanů a voličů. No a během třeba posledních několika let to dostoupilo až do té fáze, kdy nejdříve jedna strana, která tady ten systém spolu vytvářela, na to doplatila, to je ODS, která dnes dostala ve volbách 7%. No a v tuto chvíli na to začíná postupně doplácet i sociální demokracie, kde zase existují pnutí trošičku jiná, ale taková ta nedůvěra a ta deziluze českých občanů z politiky, která se obrátila proti tradičním politickým stranám, vlastně zapříčinila tuhletu situaci. Ale to nezačalo Nečasem. Nečas byl, a Nečas já nemyslím tím jako on, jo, osobně. A tou kauzou? Ale ta kauza celá, toho byla jenom jakýmsi dočasným vyvrcholením. Urychlovačem alebo katalyzátorem. Ano, ano, katalyzátorem. Já bych řekl tak, že určitě má Tomáš Kolvaně pravdu, nicméně musíte si uvědomit, že žijeme ve vleklé a únavné ekonomické recesi. ODS vládla v podstatě dvě volební období za sebou, čili ta únava z pravicových vlád byla přirozená. A u Petra Nečase ještě došlo k tomu, že on vlastně na sebe stáhl velká očekávání, protože on byl v jednu chvíli v podstatě hlavní ekonomický expert své strany, bezpečnostní, zahraničně politický. A ještě antikorupční. Antikorupční, řekněme, a ještě navíc byl jakousi morální zárukou, tedy jako katolík, manžel od široké konzervativní rodiny, dával jakousi jistotu. A najednou jste vytáhl ten úhelný kámen ze všeho naraz a ta důvěra v ODS se otřásla zásadním způsobem, který teď vidíme. Prostě strana, která mívala 80 poslanců, jich má 16. Strana, která brala 35%, má 7%. A je ráda, že se vůbec do té sněmovny ještě dostala. To je pravda. Mimochodem, taková pikantní záležitost, jenom ODS bude muset po 17 letech opustit prostory, kde 17 let seděl její poslanecký klub, kde měli zasedačku. Je příliš velký a ty prostory dostane Babiš, Andrej. Jo. To myslím, tý ODS je také jako docela příliš velký. No, který, já neříkám příliš, ale který je velký. Já mám takovou teorii, kterou obtravuju už od léta, nebo od jara 2012 Česko, tak jak řeknu na Slovensku. Prostě ODS, a myslel jsem si, že se to týká jenom ODS, jo, ale myslím, že to bylo širší. Se prostě prošla tím, čím si prošli britský konzervativci v 90. letech období slízu. Jo. A to jsem nevěděl, když jsem tohle vymýšlel. To bylo nečekaný vlastně volební vítězství pod slabým lídem a pak se to začalo jedno za druhým jako bortit. Jo. Skandály všeho druhu, ekonomické problémy. Nečekal jsem, že to bude mít tak efektní zakončení, jako to měl teda Nečas s jenou nadějou. Ale zdá se, že se s tím svezli i ty sociální demokrati. A myslím, že hrozně důležitou roli v tom hrálo to, na co upozorňoval Tomáš. A to je hrozně dlouhá ekonomická recese. Jo. A do které to ta země spadla vlastně z období nebo ze situace nevídaný prosperity. Jo, jako když rostete jeden rok o 7% a druhý rok o 4% spadnete, ale pak se to trošku v tom roce 2010 jakoby zouplo nahoru, ale od té doby vlastně ta země je permanentní stagnaci. Tak to na ty lidi jako opravdu působí velmi depresivně. A to, že ty sociální demokrati to nedokázali jako využít, je fakt jako příznak. To není neschopnost té strany. Jo. To je jako úplně rozpadlý systém politický. No a ještě těba se opýtám, Indro, že keď jste tu boli, ještě raz se k tomu vrátím, že teda to celé ten policajný zásah a celé to s tím Nečasom a tajná služba a kmotry a vyšetrovanie ich a teraz oni jsou v zahraničí, vracají se, chcú, nechcú, to bol úder úplně, že slepý? To nevím, takhle, tam byly tři věci. První bylo zneužívání tajné služby. To se potvrdilo. Tam nebylo co řešit. Což ale naprosto vážná věc, no, jasné, která by vedla k odstoupení premiéra v každém případě. Přesně. Jo, úplně, to nesmíme podcenit. Kmotři
Nikdo, nevíme. Vy jste to vtedy hovorili, že snad to bude možno zásah proti ním. Ukazuje se, že no asi ne, to jako nemohlo mít, jako pokud vletí komando na úřad vlády a druhý den obsadí půlku Prahy, jo, a zabavuje ve velkým zlato a peníze, tak jako to musí mít. Přece jsme si mysleli nějaké vážné vysvětlení. Tak po 4 měsících nic v tomhle směru. Byli, myslím, že Rittig byl na výslechu, z něhož citovali kolegové, duším z E15, a byla to teda velká legace, co jim ty policajti kladli za otázku. No, jestli má garáž, mám dojem, že tam taky bylo. A co se týče toho třetího, což je nejspornější věc, o který se v Česku, myslím, debatuje vůbec jako s největší intenzitou, a to je ta politická korupce, tak tam část z nich je venku, ale dnes rozhodl nejvyšší soud, že Nečas za to stíhán být může. O tom jsme se právě v tom autě, jak jsi říkal, bavili s Tomášem, a já jsem, že Tomáš je právník, na rozdíl ode mě má nějaké vzdělání, tak jsem žádal Tomáše, ať mi to vysvětlí. Tomáš se toho, myslím, dobrovolně vzdál, tohohle vysvětlení. Je to jako velmi, velmi čiže ještě, aby jsem to rozuměl, že teda Nečas podle dnešného rozhodnutí může být stíhán. Může být stíhaný za ty ponuky, že keď tak odstoupíte, tak něco, hej? Tak? Je to tak. Je to tak. A naozaj může být stíhan? Řekl nejvyšší soud. A tvoj názor? Dá se mi to stejně bláznivé jako vám ostatním, ale protože jsem nečetl ten rozhodnutí nejvyššího soudu, tak si ukládám zdrženlivost. Prostě nevím. Jo, možná, že mě nějak přesvědčí, ale zatím v tom žádný význam nebo smysl nevidím. Dobře, tak to je k té kauze. Pardon, no? Přičemž ale platí to, že nemůžou být stíhaní teda ti, kteří se měli nechat tím Nečasem zkorumpovat. No, což lebo že mají poslaneckou imunitu, teda, jak jsem to dobře rozuměl. Zjednodušeně řečeno, že se to že se na to stahuje ochrana mandátu či čeho. Dobře. No, a teraz zpět k tým volbám, že teda rozoznal jsem tu dva názory mezi vámi troma. Jeden je, že zbláznili sa voliči. A druhý je, že tak trocha je to oprávnené, lebo však koho mali voliť, keďže hentie boli strany skorumpované a zdiskreditované a nevím čo. Dobre som to rozoznal. Ty názory se doplňují a zapadají do sebe. Jsou komplementární, no, Tomáš, ne protichudné. Ty si myslím, Tomáš Kolvaňa, ty si myslím povedal, že ty voliči tiež majú teda svoju váhu blbosti v tom, hej? No já jsem třeba nečekal, že je možné, aby v české politické scéně třeba Zemanovi prošlo to, co mu procházelo během té předvolební kampaně a co mu prochází dodnes. Podívejte se, co dělá, a podívejte se na jeho popularitu. To je pořád nad 50%. To je poměrně zajímavý důkaz o jakémsi právním a ústavním nevědomí značné části českých voličů. Myslím si, že to je prostě také jedna z příčin, proč vlastně u nás je možné, že těm politikům prochází tolik, co jim vlastně prochází. Lebo, že lidé nemají právné vzdělání, to jsou si to správně? Já nemyslím, že by měli mít právní vzdělání, ale přece jen prostě prezident Zeman tady razantně tlačí na jiné pochopení ústavy a na vlastně jakési překreslení toho ústavního systému, tlačí ho do jakéhosi poloprezidentského systému. On samozřejmě nejedná proti ústavně, protože ta ústava nemůže být jízdním řádem, že jo? Ale přece jenom se tady po nějakých třeba 20 letech mění ta rovnováha. A značnou část českých voličů to prostě nezajímá a nezajímá je to také proto, protože ty politické strany z toho neudělaly před volbama téma. Já jsem čekal, že ta předvolební kampaň bude také do značné míry o tomto, že oni začnou těm voličům vysvětlovat, co se tady děje a co je potřeba udělat, aby česká demokracie zůstala parlamentního rázu. A ty strany to neudělaly do jisté míry pochopitelně z taktických důvodů, protože prostě nechtěli proti tomu Zemanovi vystupovat, aby nedostali nahoru SPOZ, tu jeho stranu, protože nechtěli na ní útočit. Podívejte se, co se stalo s Babišem. Na Babiše začali útočit téměř všichni a ono mu to vlastně docela pomohlo. Taková ta taktika neútočit na Zemana se vyplatila, protože ta strana jeho se totálně prostě odkopala a nedostala se do parlamentu, ale daň za to bylo to, že se vlastně nemluvilo příliš v tom té předvolební kampaně tady o těch klíčových otázkách. A teda to, co ty hovoríš, iba to teraz zhrň, že nebezpečenstvo toho, co robí váš prezident Zeman, je čo?
On se snaží posílit tu funkci prezidenta, jak to jen jde, to znamená změnit ty ústavní zvyklosti, o kterých on říká, že jsou idiotské, jak to jen jde, využít maximálně interpretaci ústavních pravomocí, tak jak to jen jde, a opírá se čistě o ten mandát, který vzešel z přímé volby. To znamená, on vždycky, každý prezident v Česku po té přímé volbě, tak jako tady u vás, bude mít víc hlasů za sebou než jakákoliv politická strana. A těbe na tom vadí, že toto sice on robíš, jako poznáme, ale lidem to nevadí. To ti vadí? Přesně tak. Já si myslím, že to je prostě poměrně zásadní změna a minimálně prostě ty strany by měly, aspoň si myslím, že před volbami by strany měly diskutovat o těch nejdůležitějších věcech. Ono se o tom moc nemluvilo. Dobré, vy dva souhlasíte s tímto, alebo si myslíte, že volič je v tom nevinně? Myslím, že to, co Tomáš říkal, je problém poměrně abstraktní. Na který potřebuješ určité vzdělání. A ano, něco se opravdu děje, je to zneklidňující, vlastně prezident z hlavy státu se mění v politického protihráče parlamentu. To je vlastně proti té masarykovsko-havlovské tradici Československa. Jo? Ale je to samozřejmě taky možný model, jenom na něj nejsme zvyklí. Jo? Čili jako to, že někdo říká, že mu to nevadí, protože se upíná k silné postavě prezidenta, tak jako za to bych ho neodsuzoval. Prostě já nebudu převychovávat voliče, kteří se v čase nějaké rozkývanosti upínají k silné postavě. Čiže ty skôr si myslíš, že problém je v politických stranách? Pokud je to problém, já nevím. Já myslím, že to je problém. Je to. A je v těch, to já jsem si zaoslil samou, já ti nechci. Do toho. No ne, já myslím, že on to trošku vypadá, jako kdyby Miloš Zeman jako se stal prezidentem a přepsal si ústavu, ale to není, tak není. On má úplně stejný pravomoce, jako mýval Václav Klaus. Mm-hmm. Ten rozdíl je prostě v tom, že když padly vlády sociální demokracie v minulém, no předminulém volebním období, tak Václav Klaus, čestný předseda ODS, dal dvě další šance sociálním demokratům, přestože už na podruhý ta ODSka tštila a byla vsteky bez sebe, aspoň teda někteří z nich. No, Miloš Zeman si jmenoval svého kamaráda Jiřího Rusnoka, což bude velmi, ten musel podat demisi, protože nedostal ve sněmovně důvěru a teď bude muset podat tu demisi po druhé, po ustavujícím, že demise na druhou vlády, to myslím, no. Že v tom Češi zase vymysleli. A dělej bude vládnout ještě navíc. A ještě k tomu bude vládnout, otázka jak dlouho, může vládnout velmi dlouho, ale jako ta podstata je pořád v tom, že v Česku platí ústava, podle níž je nejsilnější v zemi vlastně sněmovní většina ve sněmovně, která může přehlasovat senát, přehlasovat veto prezidenta a konec konců proti vůli prezidenta si vybrat svého premiéra podle ústavy. Akorát ty strany jsou v takovém stavu, jo, že toho ani nejsou schopny. Oni toho nebyli schopni v období před těmi volbami a teď toho nebudou schopni vůbec. Jako všechny ty úvahy o tom, že se bude snižovat pravomoce prezidenta, jsou v tuhle chvíli směšný. Jo, na tom se nikdo nedohodne. Čím slabší budou ty politické strany, které jsou teďka ve velmi jako největší krizi za těch 20 let, tím silnější bude ta postava toho Zemana. A ještě to je prostě postava Zemana. Tady mi jste napsal, myslím, geniální větu, promiň, že, tak na Slovensku ti to říct můžu, že Zeman bude Klaus na steroidech. Znělo to tak. No a to je úplně přesný. Jo, kdyby tím prezidentem byl Jan Fischer, jak jsme si mysleli před rokem v tuhle dobu, tak by byl pravděpodobně klid, se nějak vyřeší jako krize jednoho zblázněného premiéra a je to. Zeman se rozpíná do volného prostoru jako horkovzdušný balón. Ale jo? Ten volný prostor mu umožňují politické ano. strany. Jasně. Ano. A to je jich čo? Chyba, nezodpovědnost, slabost? To je fakt, kterému nedávám prostě, jestli je to dobře nebo špatně. Tak to prostě je. Ne. A to, že se mi třeba líbí nějaký systém, nebo že věřím na základě empirických studií, že je lepší mít parlamentní demokracie než prezidentské systémy, protože prezidentské systémy, zvlášť v zemích střední a východní Evropy nebo postkomunistického prostoru, jsou prostě rizikové. No. Stává se častěji, že ten prezident se stane autoritativní postavou a je to prostě riskantní. No. A kdežto proti tomu ten pomalejší systém parlamentní demokracie má své výhody, ale zároveň je to hrozně abstraktní idea, kterou je těžko vlastně
prodat a přesvědčit o tom. Já nemyslím, že by se Zeman stal prezidentem oproti Klausovi prezidentem na steroidech, protože přece jen Zeman tam měl pauzu desetiletou, kterou strávil na Vysočině, kdežto Klaus se stal prezidentem kontinuálně. No, on byl premiérem, pak byl předsedou sněmovny, byl chvilinku obyčejným poslancem a pak se hned stal prezidentem. To jeho zapuštění v té politické scéně, ale také vlastně hlavně za tou scénou, tedy to spojení s různými podnikateli, kteří mají vliv dodnes na českou politickou scénu, bylo kontinuální, takže to umocňovalo jeho moc. On se choval daleko opatrněji, protože je to prostě v tomto smyslu člověk, který má větší smysl pro realitu v takovém tom ústavním uspořádání. Ale na druhou stranu prezident Zeman tím, že tady měl tu desetiletou pauzu a přece jenom ty jeho vazby na to politické zákulisí, které je pořád ještě v České republice velmi, velmi důležité a mocné, je oslabené. Jeho strana se v tuto chvíli nedostala do parlamentu. To je jedna část jeho politického ukotvení. To je pro něj velká rána. Myslím si, že také proto nevypadá tak optimisticky na těch televizních vystoupeních, že skutečně tohle to nese velmi těžce jako osobně. A bude velmi záležet na tom, jak se tady s tou nelehkou situací Zeman srovná. A tady já jsem trochu optimista, jako Zemanův oponent si prostě myslím, že postupem času bude ten vliv prostě ztrácet, ale samozřejmě je to čistě odhad a bude velmi záležet na situaci v sociální demokracii, jestli se sociální demokracie bude schopná pod Sobotkovým vedením postavit na nohy, anebo jestli to bude kontinuálně nejistá strana, kterou podkopávají lidé z různých stran. No a teraz k samotným tým volbám. Z hlediska Slovenska je také pikantné, že neformálnym víťazom volieb je Babiš, Slovák. Tak máte od nás po Husákovi a Čalfovi ďalší takýto darček. Tomáš, ty si Tomáš Nemeček pracoval v Lidových novinách a keď Babiš ešte pred voľbami ďaleko kúpil Lidové noviny a Mladú frontu, tak ty si kvôli tomu odišiel a prestal si byť novinárom a robíš v tom bláznici, čo si pred chvíľkou poznamenal. Predpokladám, že je to iba na chvíľku, dúfam. Troška o tom niečo povedz, že je Babiš z hľadiska médií, ale aj z hľadiska politiky naozaj také nebezpečenstvo? Já jsem neodešel ani tak kvůli nebezpečí Andreje Babiše, jako sám kvůli sobě. Já jsem zjistil, že v tom napětí, protože já uznávám, že i novinář cítí nějakou lojalitu ke svému podniku a ke svému zaměstnavateli a zároveň cítí lojalitu ke čtenářům. A tam jsem měl pocit, že to napětí mezi těmi dvěma lojalitami, že by mě roztrhlo, nebo že s ním nedokážu pracovat. Ale uznávám, že jiní lidé s tím dokážou pracovat a vůbec nevyčítám nikomu, kdo by se rozhodl, ať už v Lidových novinách zůstat, nebo se ujmout řízení takových novin. Ale také hovoríš, že by si pocitoval toto napětí. Zřejmě nie z toho, že by Babiš těbe telefonoval, čo máš a nesměš písať, alebo tak, ale z čoho? Nechci se prostě na sebe podívat po roce do zrcadla, jak mě zkroutila autocenzura. Ty myslíš, že se to stane? Myslím si, že tak znám se. myslím si, že by to bylo nevyhnutelné, nebo že je s tím prostě těžké žít. A já jsem si říkal, že už jsem dost starý na to, abych takové věci neřešil. Čiže to je ta mediální část příběhu a teraz ta politická, je to nebezpečí? To nevíme, protože já si myslím, že ty samé, jak už jsem říkal, ty samé vlastnosti Andreje Babiše, které ho přivedly k úžasnému úspěchu ve výrobě salámu, rohlíků a močoviny, ho budou brzdit v médiích a v politice. To znamená osobnostní jednoduchost, agresivita, sklon k autoritativnímu rozhodování, hierarchické řízení, mikromanagement. A to jsou všechno vlastnosti, které jsou jaksi kontraindikace, tedy jsou problém pro politiku nebo pro tak citlivou věc, jako je noviny a jejich kultura. Souhlasíte? Já mám štěstí, že jsem ten Tomášův problém nemusel řešit zatím. No, v jiných novinách? Já jsem v jiných novinách já myslím, že tak, jak znám lidi v Mladé frontě a v Lidových novinách, řadu z nich, či jsem s nimi třeba pracoval, tak si prostě myslím, že oni, když uvidí Andreje Babiše, tak se z toho nepoloží. No, naopak si myslím, že zatím ty noviny prokázaly relativně, ať to každý soudí, já si myslím, že prokázaly jako poměrně slušnou dávku odolnosti.
Problém vidím v tom, že když budou, že vlastně jako v Česku téměř není moc oborů, kde se Andreji Babišovi vyhnete. Jo. A chtě nechtě, Tomáš je k sobě tak upřímně, že říká, že by to na sobě cítil, jak říká, já to řešit nemusím, a je otázka, jako co třeba jako si mladší, méně zkušení lidi, jako vždycky musíte mít v hlavě to, že, nebo podle mého názoru se nemůžete úplně zbavit toho, že píšete o člověku, který mu patří od politické strany přes průmysl potravinářský, ty noviny, do kterých píšete, až po prostě velkou Pardubickou, kterou sponzoruje. Jo? A to je prostě jako vždycky, jako buď to co teda říkáte, jak tohle vynechám, anebo naopak, jako já to ukážu, že se ho nebojím. Obojí je vlastně jako špatně. Jo? Obojí je špatně a tohodle se, myslím, jako lze obávat. Jo? Nemyslím si, že by teď prostě lidi, jako je, já nevím, můj kamarád Václav Dolejší, šéf domácího zpravodajství v Mladé frontě, řekl, hele, nebudem toho Babiše dělat. Jo? Naopak, jo? I ty Lidovky, i Mladá fronta, on si na to, i Andrej Babiš stěžuje, že trošku folklor, ale stěžuje se na to, že jsou k němu přísnější než ke všem ostatním. Jo? A ten potenciální konflikt, který může nějakým způsobem jako vybublat, tam bude vždycky, a nemyslím si, že by to dělal nutně Andrej Babiš. Já si myslím, že Andrej Babiš už nikdy po tom, co mu udělali Lidovky, kdy ten telefonát jeho zveřejnili, už nikdy nebude volat Lidovým novinám. Jo. Nevím, co lidi kolem něj třeba, který on bude mít. No a to je ta mediální část. A teraz ta politická, že je těch 20% nebezpečí? Ne, jako, hele, prostě česká pravice, Andrej Babiš se teďka osobná je napravo, jo, teď o sobě, že pravice, on sice ještě v půlce léta neměl volební program, ale to nebyl asi takový problém. Prostě česká pravice prošla velkou krizí a ta ODS s Topkou, který minulé dostali dohromady 37%, tak se letos dohromady dostali na 18. No a někdo to volný místo prostě obsadil. Myslím, že to je zpráva spíš o tom, o konci jako iluzí české pravice, co všechno jejich voliče zajímá. Pokud člověk, který nějak nezastírá, že svou kariéru začal velmi úspěšně za komunismu a který má dodnes nevyřešený problém se svým lustračním osvědčením, přesvědčí spoustu bývalých voličů tak jakoby vyhraní antikomunistických stran, tak je to konec nějakého tématu v České republice. Jo? A samozřejmě, že jako Andrej Babiš nemá rád srovnávání s věcmi veřejnými, já si myslím, že to je taky nepřesný, ale jako jedna věc tam je, že tam přecházejí voliči zprava i zleva s nějakýma jako velkýma očekáváníma, který si myslím, že jako v podstatě, ještě když máte těch procent 20 a ne 11, tak jako bude velmi těžký prostě naplnit. Ale teda jako prvé si zareagoval, že nie je to nebezpečí pro slobodu a demokracii, hej? Ne, jako, já si nemyslím, že Andrej Babiš je jako potenciálně člověk, který uzme tu svobodu. Jo. To, myslím si, že ne. Myslím si, že člověk, který prostě má majetek za 40 miliard a který tu politiku by mohl ovlivňovat úplně stejně, aniž by do ní šel. A i ty média. Jo. Já jsem slyšel zajímavou teorii, proč si Andrej Babiš nekoupil v Mafře za 100 milionů inzerci, proč to za takový peníze obrovský kupoval, že by to možná byl stejný výsledek. Tak jako si nemyslím, že pokud není úplně jako nemá v sobě něco temného osobnostně, tak on jako se nechce stát českým diktátorem. Myslím, že se chce trochu bavit a trochu jako mám něco z Mesiáše tam je a trochu tam je jako. Jako asi opravdu a naštvanost na něco. Ale teda taká prvoplánová úvaha je, že hovoríš, že on má 40 miliard alebo x miliard, že teda podľa teba to nie je tak, že išiel do politiky, aby tých miliard mal 80? Já nevím, jestli se dá vydělat jako za, jako samozřejmě, že jako asi nějaký zájmy, což bude jako zajímavý sledovat, ale všichni vědí, jaký má Andrej Babiš zájmy a co pro ně může udělat, jo? To všichni víme. Ale ta prvoplánová motivace si myslím, že ne, nebyla myslím, taká. Myslím, že jako prvoplánová motivace, aby vydělal za 4 roky 40 miliard, tam nebyla. Ne. Tomáš? Já myslím, že to není business plán, že ten business plán funguje trochu jinak. Kdybych chtěl vydělat ještě víc peněz, což já pochybuji, protože já si myslím, že má, co potřebuje, možná o něco více, tak do té politiky nepůjde, protože teď na něm bude daleko víc vidět a bude to pro něj mnohem těžší. Já asi souhlasím s Jindrou, že ta motivace bude pravděpodobně osobnostní a pravděpodobně možná částečně taká a také nějaká naštvanost, ale myslím si, že to je úplně jedno. Je to nebezpečné, je to obrovsky nebezpečné. To, že vlastní jeden z nejdůležitějších mediálních domů, ne-li vůbec nejdůležitější, je prostě problém. Ne, že by tam nebyli kvalitní novináři, ti novináři se snaží. Jo. Je tam celá řada lidí, kteří píšou jako svobodně. Ale
podívejme se, jak to bude vypadat za 2-3 roky. Jo? To taky takhle nemusí. Ta situace se může zkonsolidovat. A je zcela absurdní si myslet, že v okamžiku, kdy nastane v Agrofertu nějaký problém, takže ta Mladá fronta a Lidové noviny potom prostě půjdou jako vlčáci, nepůjdou. Podívejte se na Ekonomii. To je mediální dům, který vlastní Zdeněk Bakala, vydává Hospodářské noviny, Respekt a některé další noviny a časopisy. Jindra je komentátorem v Hospodářských novinách. Zdeněk Bakala je člověk, který nemá politické ambice. Na to skutečně dávám hlavu na špalek, protože jsem se s ním několik let spolupracoval. Ale dnes má politické problémy. To, že vlastní Hospodářské noviny a má problémy na Ostravsku, je zase velký problém. Protože my prostě nemůžeme čekat, že Hospodářské noviny nebo Respekt vyšlou své investigativní reportéry a podívají se třeba, jak to opravdu bylo s tou privatizací OKD. Jestli tam bylo nějaké napojení mezi Carbon Investem a Zdeňkem Bakalou předtím, než Zdeněk Bakala ten Carbon nebo to OKD kupoval. To jsou všechno otázky, které by ze normálních okolností média odkrývala a teď odkrývat nebudou. Velkou otázkou je, jestli nedojde k nějaké zákulisní dohodě mezi těmi klíčovými hráči, jako je Babiš, jako je Bakala, jako je Savov, který vlastní část mediální scény, jako je Soukup, který vlastní část mediální scény. Jak vlastně tohleto dlouhodobě, ne teď, ne v několika měsících, ne třeba v jednom roce, ale jak to bude střednědobě a dlouhodobě působit na otázku svobody slova. Ta autocenzura je skutečně problém. Respekt dneska vyhlásil, že nebude raději příliš o Bakalovi psát. Nebo vůbec. Externisti tam snad jako píšou, ale redakčně, že prostě nebude zpracovávat nic, co by se týkalo Zdeňka Bakala. Ani keď bude mít problém? Že prostě to já si myslím, že to je poměrně čestná pozice toho časopisu, který vlastně říká, když napíšu o Bakalovi něco pozitivního, budu podezřelý, když o něm napíšu něco negativního, bude zase podezřelý. Takže oni celkem jasně řekli, nebudu o něm psát. Ale je to problém. Je to prostě ta autocenzura, která je tady deklarovaná, není skrytá, ale je to instituční problém. Já jako novinář se můžu rozhodnout, že nebudu o něčem psát, protože mám třeba konflikt zájmu nebo zdání konfliktu zájmu. Já jsem dlouho nechtěl psát o prezidentu Klausovi, protože jsem prostě pro něj asi půl roku pracoval a považoval jsem to za nefér. A začal jsem se k němu veřejně vyjadřovat teprve asi v posledním roce. Ale to jsem já, to jsem jednotlivec. Ale Respekt je instituce a ta autocenzura, to je prostě nezdravá věc. Jedna, teda Jindr, ty potvrdzuje, že ty jako teda novinár Hospodářských novin českých, že vy nepojdete po tom probléme OKD, alebo čo, kvůli tomu, že Bakala je váš majitel? No, to, co tady říkal Tomáš, je z půlky, tak je, z půlky jsou ale věci, které se třeba vědí. A nepochybuji o tom, že je spousta dalších, kteří o tom Bakalovi rádi napíšou. Mimochodem v té skupině Ekonomia to není takhle jednoznačně. Respekt o něm nepíše vůbec. Myslím, že Hospodářsky se snaží třeba udržovat nějaký standard. O té situaci na Ostravsku jsme měli mimořádnou přílohu. A třeba aktuálně, které k nám taky patří, tak Zuzana Kubátová, myslím, že patří vůbec mezi nejkritičtější novináře vůči Zdeňku Bakalovi. Jo? Jako velmi, velmi kritická. Ale jasně, že to je problém, ale tak od toho zatím tady těch majitelů je víc. Jo? A nemyslím si, že by se ty majitelé takhle všichni nakonec dokázali dohodnout. Mimochodem, všichni se asi shodneme, že Timesy jsou výborný britský noviny. No, jejich pokrývání tý odposlechový aféry před 2 lety a konec News of the World, protože přicházeli ve stejném vydavatelství, taky nebyl, jakože by byli nejinvestigativnější, ale o toho tam byl třeba Guardian, který to mimochodem začal. Ta druhá část té tvé otázky, jestli to je politický problém, Babiš. Myslím, že je. Ne v tom smyslu, že by byl Andrej Babiš nějaký rozený diktátor. On je sice autoritativní člověk a je to člověk, který je navíc prchlivý a dřív střílí, než míří. Ale to bude konec konců spíš problém pro něj a pro tu jeho stranu, než pro českou demokracii. Já si nemyslím, že by to byl nějaký diktátor, který by u nás třeba tu demokracii potlačoval. Ale je to problém ve vztahu k té nestabilitě českého politického jako elektorátu. Je tady skoro 20% lidí, kteří ho volili a značná část těch voličů ho volila jaksi z protestu a projektuje si do něj velké naděje.
A protože oni nejsou ideologicky vyhranění, v podstatě neměli ani pořádný politický program a oni i dnes říkají, že budou objíždět Českou republiku a ptát se voličů, co chtějí, tak každý se do něj projektuje něco jiného, což znamená z definice, že velká část těch voličů bude zklamána, i kdyby Andrej Babiš v zásadě docela uspěl a to hnutí se nerozpadlo, protože je složené z různých osobností a z různých zájmů. Ano. Takže i když to vlastně dopadne docela dobře, což je velká otázka, tak stejně značná část těch voličů, ano, bude zklamána, protože si do něj projektovalo něco, co jim o něm nemůže garantovat. A teď si třeba představ, že je to ano, protože opravdu je to vlastně jakýsi manažerský projekt. A čert ví, co se stane za rok. Jo. On je vlastně autoritativní člověk, může spoustu lidí v tom ano naštvat, může tam dojít ke třenicím, může se třeba na půdě toho poslaneckého klubu vytvořit nějaká frakce, což zase dál znechutí ty jeho voliče. V tomto smyslu je to podle mě nebezpečí, protože to bude zase nějak, jsou to naděje zbuzené, které prostě bohužel nemůžou dopadnout dobře. No a ještě jedna věc k tomu Babišovi, tu se o tom těž veľa hovorí, teda komunistická minulost, člen komunistické strany, on hovorí, že kvůli máme, ale že není na to hrdý, dokonce minulosť STB, on hovorí, že to tak nie je, iný hovorí, že to tak je. Ale teraz to skomplikujem. Jeho podporili, ak to dobre rozumiem, tí akože antikorupční takí lídry, čo bol Janeček a Bernard a takíto ľudia. Je to tak? Ne, zcela. Ne, protože třeba Karel Janeček výrazně před volbami podpořil lidovce, což by asi málo kdo čekal, ale prostě řekl, že v Praze jsou nejlepší volba KDU ČSL a právě naopak varoval před tím, že ano, 2011 je nestabilní nový projekt. Čiže to je úplná dezinformace, že jich někdy podporoval? Rozhodně podnikatelská třída, a to jsou lidé z mého okolí, lidé, které znám, lidé, kteří se vyjadřovali ve veřejném prostoru, silně podporovali Andreje Babiše jako jednoho z nás. Ale máš pravdu v tom, že on postavil tu svoji politickou kariéru na tažení proti korupci. To ty lidi nejvíce štve. Kterých teraz? Lidi, kteří ho volili. To je vlastně, proč on před těmi dvěma lety v roce 2011 chtěl založit jakési hnutí občanů, chtěl naplnit Václavák, to se mu nepovedlo, pak šel teda, pak si tedy vlastně založil jakousi kvazipolitickou stranu, která, pokud vůbec má nějakého společného jmenovatele, tak je o tom, že on chce prostě vymítit korupci. Dobré, k tomu se dostaneme, ale teda ještě raz, že to mám úplně mylnou informaci, že Bernard a Janeček a tohto typu ľudia, však to je ta rekonstrukce státu, ta iniciativa, no. Že ho podporují? Ne. Podporuje ho Bernard, podporuje ho Jančura a další známí čeští podnikatelé, ale třeba Karel Janeček, zakladatel toho fondu proti korupci, podporoval lidovce. Ale ty podnikatel, však já jsem s Bernardem, on tu párkrát bol, a jsem s ním hovoril, on se mi zdá v poriadku, nevím o ničom nějaký z toho, co jsme se rozprávali, se mi zdá úplně, že v poriadku. Ak on podporuje Babiša, tak to je úplně proti tomu, že nebezpečie pre demokraciu, média, tak. A teraz to je úplne rozpor. No, ono je to hlavne znak toho, čo som sa bavil o tom rozporu toho systému, pretože Stanislav Bernard před 5 lety byl kandidátem ODS do Senátu a nikdy sa netajil tím, že podporuje ODS. Mimochodem Jaromír Jágr, naše superhvězda největší, no. Jo, tak ten se taky nechal, přestože to byl tradiční příznivec ODS, tak se letos nechal natočit do reklamy s kuřetem. Jo. Čímž mimochodem Andrej Babiš, to bylo velmi vtipný. Andrej Babiš měl v Česku reklamu, kde vystupuje poprvé v reklamě na jeden svůj produkt, na jisté kuře. A on se tam poprvé sám objevil právě s Jágrem. Jo. A tím, čímž samozřejmě obešel zákaz politické reklamy v komerčních televizích, který v Česku platí. A tím, myslím, jako ukázal, že v té politice nebude mít takový problém úplně se zorientovat a pochopit, jako jak kudy, co obejít. Ale ten Jágr taky vlastně, že Jágr není hlupák. No. Jo. Já myslím, že věděl, jako koho a proč podporuje. A to je ten přechod Babišovi. A je to také, jakože přesně to je jeden z nás, ten Babiš. A ty Češi v tom Babišovi, jedni v něm viděli, myslím, jednoho z nás, druzí zase v něm viděli člověka, který je prostě úspěšný. Jo? A po těch letech toho sešupu ekonomického a té recese, jako možná ty Češi už jako stáli o nějakou jakoby pozitivní zprávu a naději, kterou jim ten Babiš prostě dal. Někdo, kdo jim řekne, ano, bude líp. Ano, bude líp, přesně. To bylo to heslo, který je musím říct. Slogany, musím říct, že souhlasím s Jindřichem, že ta kampaň Ano 2014 byla velice dobře profesionálně dělaná. Byla to kampaň postavená na heslech naděje a jiné budoucnosti. A existuje velmi pěkná datová analýza, kam přeběhli kteří voliči. Vypracovalo to sdružení sociologů Koho volit EU a to ukazuje právě, že se stáhli
ti přelétaví, ti nejpovrchnější voliči TOP 09 a ODS se přesunuli k ANO 2011. Ten oslovil i mnohé nevoliče. ODS zůstalo prakticky její jádro. Stále menší. Stále menší. Velká část původních voličů ODS přešla k TOP 09. Nevoliči zůstali nevoliči jako vždy. A ty, které v minulých volbách oslovovali Věci veřejné, tak ti přešli k hnutí Úsvit přímé demokracie, o kterém jsme zatím nemluvili, protože zatím není relevantní. Dobré, k tomu se teraz dostaneme, ale ještě raz se vrátím, že teda to, že Babiša, z kterého některý úplně demonizují, že to bude hrozné, jiný zase nie, ale to, že ho teda podporil Bernard a na jinom konci zase Jágr, je dôkaz toho, že Bernard a Jäger sú veľmi ľahkomyselní, alebo dôkaz toho, že to není až taký démon, ten Babiš? Obojí. Obojí? Tak já bych třeba Stanislava Bernarda nechtěl označit za ľahkomyselné, to je samozřejmě velmi kvalitní podnikatel a člověk, ale na druhou stranu to, že jste úspěšní v biznise, ještě neznamená, že máte nějaký velký vhled do politiky. Jo. A to platí všude, jo. To neplatí jenom tady v České republice. Já jsem se setkal s celou řadou podnikatelů ve Spojených státech, které bych nikdy nevolil, protože prostě ty osobnosti se do toho nehodí, do té politiky. A zároveň spousta lidí toho Babiše demonizuje čistě, protože to je třeba docela dobrý marketingový tah pro různá média, nebo je to prostě politické gesto ze strany neúspěšných politických stran, které na ně útočily. Ale to nic nemění na tom, že spojení politické moci a mediální moci je prostě nebezpečné. To je fakt a můžete mít v Mladé frontě dnes x kvalitních investigativních novinářů a může být Andrej Babiš anděl a stejně to prostě bude problém. Ještě jedna taková čerta, jsem viděl, a to bylo dávno před volbami, nějakou diskusi v České televizi, kde byl i Babiš, to bylo ale zhodnocení o potravinářství a že či polské potraviny jsou dobré a české zlé a naopak. A tam se potvrdilo jedna věc, pro mě, které jsem potom více lidí pýtal, nevěděl, že to přesně tak je, že když se on rozčuli, tak začne aj že nadávat. Jako teraz myslím, skoro až vulgárně. Skoro až? Skoro až vulgárně, no. Nevím, či až úplně. Úplně vulgárně. Úplně, hej. Ale že v telke. Jo. Vieš, priamo sa. No, to je taká osobnostná vec, ktorá to nerobila ani Mečiar teda. Že hovorí to niečo? Ano, je to hovoří, mluví to o jeho prchlivosti. Takhle teda mimochodem hovoří celá řada manažerů, i vysoce postavených manažerů. To je pravda, v televizi si to málo kdo dovolí. Ale tak existuje snad na Slovensku novinář, který byl napaden na stadionu, ne? Pokud vím, na pokyn HZDS, že jo, takže ale... jsou... Čiže... Ta brachiální agrese byla vůči tobě jaksi výraznější. Ne, ale já teraz jen myslím, že či je to v tomto zmysle taký utrhnutý vagón, no? Jasně. Jako možná, že to i některý lidi přitahuje, že po těch vycvičených panácích, kteří se tu českou politiku tak trochu ovládli, tak konečně někdo vypadá v úvozovkách autenticky. Jo. Mimochodem, myslím, že na něm hodně zapracovali. Jako, kdo si pamatuje Andreje Babiše před dvěma lety a dneska, tak je to rozdíl. Samozřejmě, když vypadne z role, tak jako by to není moc dobrý. To se mu stalo při poslední debatě, on tvrdí, že kvůli tomu přišel o 3%, já si to nemyslím, ale tam vypadl z role, protože nevěděl o druhém důchodovém pilíři. Asi člověk jeho jakoby postavení ambicí nepotřebuje úplně uvažovat o druhém důchodovém pilíři. Ale on to nevěděl a začal být nervózní. Začal mluvit, on to sám přímě říká, já neumím mluvit, protože mluví takovou husákovskou československinou. Jako přeším respektu, já se tomu vůbec nesměju. A jenom to jakoby popisuju. A tohle on jako má, jo. Ale jako za ním ty týmy, který on má a najal si opravdu jako velmi zajímavý lidi, tak jako na něm velmi těžce pracují. Mimochodem, on měl letos na kampaň agenturu, která před 7 lety dělala pro Jiřího Paroubka a v zásadě ho dostala na těch 35%. A to je ta americká agentura? To z té PSB, no. To robila aj amerických prezidentů? Ano. Čiže to byl takováto kampaň? To zakládal Mark Penn, který pracoval na kampani Hillary Clintonové, neúspěšné kampani Hillary Clintonové a pracoval předtím pro Billa Clintona, takže to je jako velmi
významný demokratický strateg. No a já jsem se teda dočítal v takých hodnoteniach všelijakých, že myslím, že aj kniže Schwarzenberg k tomu pridal, že no to je milé, keď sa dá za peniaze a americkú agentúru vlastne vyrobiť skoro až víťaza volieb. Je to až takto jednoduché? Ne, není, není. Protože kdyby to tak bylo, tak by v té sněmovně bylo SPOZ a hlavu vzhůru. Já si nedovolím úplně přesně odhadnout cenu jejich kampaní, ale myslím, že když řeknu, že byly obě za 100 minimálně a za víc, tak se nebudu mýlit. Celá PH, nebo aspoň to, co jsem viděl, byla prostě ověšená SPOZ, což byl mimochodem neuvěřitelně vkusná kampaň a hloupá, a to hlavu vzhůru. Jo. Takže to není jenom těma penězma. Skutečně to těma penězma. Jsou odhady, že SPOZ muselo prakticky v tom přepočtu dát víc než 1000 korun za hlas. To nedokázalo ani tvrdit. No, oni mohli mít leci jakou slevu. To je pravda. Čiže není to celkom marketingový produkt ten Babi, že? Ne, jako ten marketing má výborný. Jako, není to len to. Není to jenom to samo o sobě by úplně už nestačilo. Tak je tam ten příběh a potom ještě, když se pořád bavíme o tom nebezpečí, my opravdu nikdo nevíme. Jo, tomu jsme narovnou přiznat, my nevíme, jak ten klub bude fungovat. A je pravda, že v tom klubu jsou lidi, které nelze úplně odmávnout, že jsou to všechno Babišovi zaměstnanci z Agrofertu. Někteří jsou, ale jsou tam prostě... Je tam Martin Komárek a je tam všelik No, toho jsem zrovna nemyslel, ale jsou tam respektovaní akademici jako Jiří Zlatuška nebo rektor brněnské techniky Karel Rais, profesorka trestního práva Válková. Jsou to lidé, které nelze tak úplně odmávnout. Bývalý šéf české pobočky Microsoftu Ivan Pilný. To jsou lidi, kteří mají za sebou nějaký osobní příběh. To nejsou holky z kalendáře věcí veřejných. Tak. Počkej, teda iba jednou, protože Martin Komárek, teda bývalý novinár, dlhoročný z Mladej fronty, kterého já trošku poznám, si tak, on má jaký problém? No, Martina Komárka jsem vědomně nezařadil do této galerie osobností, které jsou respektované a které jsou nezávislé. Tak, to je všechno. A teda Jindra to správně urobil? Já nevím, proč jako by se zaseknul tu na Martinu Komárka. Já to zaujím, ale ho poznám. Já ho taky znám docela dobře. Já jsem s ním dělal rozhovor v létě takový, a byl jsem z něj trošku jako překvapený, musím říct. Jakože na to, že to je člověk, který 20 let píše o politice, tak mi vlastně jako přišlo, že se byl jako až nečekaně otevřený. Jo, jako, teda, že ty odpovědi byly naivní, často, velmi, jo. Ale on hrál v té kampani nějakou roli, stejně jako tam hrál roli prostě herec Stropnický a Jiří Zlatuška a podobně, no, takže... Ten Jindřichův rozhovor byl jeden z těch argumentů pro mě. Ono je to na té druhé straně prostě jiné, jo. Jako když píšeš o politice a pak najednou se odstneš na druhé straně té pomyslné barikády nebo za tím zrcadlem, tak ztrácíš sebereflexy. No. Tak prostě najednou nemáš pocit, že děláš něco špatně, ale děláš. Jo. A vidíš to až v té televizi. Jo. Takže já na obranu Martina Komárka chci říct, že má prostě za sebou několik měsíců kampaně a několik dní jako nově zvolený poslanec. Uvidíme. No, teraz jedno kolečko Okamura. Zase, já jsem ho sledoval v takom televíznom programe Prevzatom, to je taký formát o těch nových podnikateloch, ktorí tam prídu ľudia, že mám takýto projekt a tam bola taká porota, on bol jeden z nich, tých podnikateľov a ďalší bol Roštok a ešte taký, ktorý som skoro všetkých poznal. Ináč to nebolo zle robené, mne sa zdalo. A aj on, čo hovoril, bolo také, akože, také no, civilizované, ten Okamura. No, a teraz je z neho, že Úsvit, už ten názov, že Úsvit, to my máme na východnom Slovensku takéto možno noviny, myslím, alebo čo to tu máme, také komunistické. Ale on není komunistický, ale má takýto názov a potom všetky tie veci, že priama demokracia, niečo. Čo sa to stalo? Je to, Češi vydrželi překvapivě 15 let bez Miroslava Sládka a dostali prostě Miroslava Sládka v nějaké jako upgradeované podobě. Jo, je to tak, když jako... Znovu se vrátím k té datové analýze. Ty volební analýzy ukazují, že Tomio Okamura bodoval v bývalých Sudetech, tedy v těch pohraničních oblastech, severozápadní Čechy, severní Morava a často v těch ohniscích protiromských demonstrací, protiromských pochodů. Či to bylo až také, že rasistické? Kultivovanější, jako je to, co říkal Jindra. Jo. Je to prostě jakási upgradeovaná podoba Sládka. Máme taky prostě plus 20 let v té demokracii, takže tihle lidé se umí chovat už lépe než předtím. Ale cílí na tu samou voličskou základnu. A mimochodem tedy si myslím, že tohle je opravdu jediný výrazný výsledek té naší krize. Jo. Že zase po dlouhé době
se do toho parlamentu dostala takováhle extremistická strana. On tomu ten Tomio dodává jakýsi osobnostní šarm. On je vlastně docela roztomilý člověk, když se na něj člověk podívá. On není agresivní. No. On říká všechny ty věci, které by říkal Sládek, ale usmívá se přitom a vlastně působí docela sympaticky. Má krásnou manželku, že jo. Je to vlastně relativně docela úspěšný podnikatel, ale je tam celá řada vědomých akcentů zaměřených právě na ty voliče, kteří chtějí jednoduchá řešení. Ten Úsvit může být prostě jakási paralela s tím řeckým Úsvitem, což je samozřejmě daleko víc neonacistická strana. Je to také trošku hra na ten jeho japonský původ, jako to vycházející slunce. Ale je to nebezpečná věc. Je to extremistická strana? No, tak napomněli na český poměr jako trochu, jo. Ale to je takový český extremismus. Já vůbec nepodceňuji, ale jako skutečný český extremisti dostali necelý procento, jo. Ta demokratická dělnická strana sociální spravedlnosti, což je opravdu jako dost odporná sestava. Ten Tomio tomu dává opravdu jako, že Eva a Vašek, takový to pobuduo, nebo takový to duo, co objíždí s klávesama, prodává víc desek než všechny české kapely dohromady, tak tomu udalo znělku z Goebbelsova citace Mimořádná linka Praha Tokio. Je to takový jako trochu celý, je to sandovní. Stejně jako v Holandsku měli svýho času šéfa v uvozovkách extremistické strany Geje. Tak jako my jsme si pořídili jako šéfa extremistické strany člověka, který ještě na tom založil se jakoby polovinu, že jako není úplně čistý Čech a proto nemůže být xenofob. Že blbost, ale on to tak jako teď... Čiže, ale teda toto chápeme, týchto 7% a tuto stranu, teda vytraje to chápeť, jak taky prechodná věc, nie až taká důležitá? Ano? No já se toho bojím víc, protože já si prostě myslím, že ten Babišův projekt zkrachuje. Myslím si, že přijde zklamání celé řady voličů Andreje Babiše, zase další rozkolísání té české politiky bude záležet na ekonomice, bude záležet na tom, jak si povede sociální demokracie, ale ten potenciál pro extremisty tam prostě v tuto chvíli pořád ještě je. Tomáš? Štefane, od chvíle, kdy jsem vstoupil do budovy Slovenské televize, cítím jistou takovou jako slovenskou superioritu, takovou jako nadřazenost. A já vám to rád dopřeji, ten pocit. Já vím, že občas, jak si mý slovenští bratři a přátelé potřebují pocítit tu nadřazenost nad Čechmi. Ale o tohle já se distancuju. Jo? Ano, a směřuji k tomu, že tak jako v letech 2002 až 2006 mělo Slovensko právem pocit, že je civilizačně nad Českou republikou díky svým významným reformám. A samozřejmě, tak já vám přeji ten pocit, ty který myslíš, je že my teď. Máme dneska to lepší? Cítím, že Slovensko s jistou takovou přátelskou zaujívavostí se dívá na rozdrobenou politickou scénu, protože vy máte stabilní, pevnou většinu, jednobarevnou vládu. To jsem chtěl taky trochu říct. No. Ale pokud je o 7% pro Tomia Okamuru, tak já myslím, že by to nemělo být pro vás žádné překvapení, že 7% je tak běžný zisk SNS po dlouhá léta. Že pro nás to není překvapení, ale určitě je to pro vás. Tak jak říkali už vlastně Jindřich s Tomášem, tak pro mě to po letech bez Miroslava Sládka zase tedy projev toho, že někde bublají spodní proudy, které se potřebují vybíjet na někom slabším a teďko se tedy kanalizovali nebo ventilovali v tom jeho Okamurovi. Část těch voličů získal, nebo asi všechny tyhle voliče v prezidentské volbě získal Zeman. Mm-hmm. Dřív relativně úspěšně v těchto vodách lovila ODS. Vzpomeňme na všechny ty černožluté plakáty a nebezpečí v Sudetech a podobně. Ale ODS dneska už pro tyhle ty voliče prostě je nepředstavitelná, takže já si myslím, že prostě takový ti tápající, kteří nechtějí volit komunisty, se nakonec usadili u Tomia Okamury. No, teraz rozmýšľam o tej základnej otázke, ktorú ste položili na začiatku, respektive povedali oni na začiatku, že celé toto je dôsledkom v konečnom dôsledku prerastenia ekonomiky a politiky v 90. rokoch a až to nakoniec skončí tak, že ľudia sú úplne znechutení z tzv. Štandardných strán a potom sa dejú všelijaké veci.
Rozmýšľam, či si dáme predtým ešte klip, ale asi si za chvíľku dáme klip. A tak dajme si teraz iba jedno také kolo, že to prerasenie ekonomie, to je úplne rovnaké tu. Že takisto tu štandardné strany úplne pohoreli a potom tu vznikajú všelijaké iné. Tá naša väčšina, neviem, či je úplne že štandardná. Čiže v tomto sa môžeme navzájom aj poučiť a aj rozumieť si. Vy si myslíte, že to bolo nevyhnutná, respektíve prirodzená súčasť tej masívnej zmeny od 89. to, že to preraslo ekonomika, politika a tak. Že teraz je to vlastne také medziobdobie, kde sa to musí zase vrátiť do normálneho, ozdraviť a pôjdeme potom ďalej. Je to tak, že sa to vlastne ani nedalo tomu veľmi vyhnúť? No tak ne, rozhodně ne, protože do jisté míry pochopitelně tady existuje propojení zákulisní mezi politikou a ekonomikou všude v demokracii. No. Ale jsou jisté mantinely, a to nejenom v takovém tom zavedeném západním světě, ale třeba když se podíváš do Polska, tak si nemyslím, že by to bylo v takové vyhraněné podobě, jako je to třeba v Česku nebo na Slovensku. Bolo, nebo ale oni to potom odmětli tam vtedy, když ta Kvašnevského strana strašně prehrala. Přesně tak, no. A kromě toho privatizace v Polsku proběhla trochu jinak, než privatizace v Česku. Klaus v 90. letech říkal něco jiného, než říkali ty středopravé strany v Polsku, Balcerovič a podobně. A to je všechno důležitá věc, jo. To je prostě ten leadership, to je to, co ten politik vlastně jak nastavuje ty parametry, tak to je vlastně určuje i tou svojí rétorikou poměrně zásadně ty hodnoty, které se potom nějakým způsobem v té politické scéně promítnou. Jindro? No, já si myslím, že ten problém v Česku, je to tak, jak říkal Tomáš, že to jako do jistý míry je všude na světě. V Česku to pak v době opoziční smlouvy, kdy prostlo, jako navíc ve chvíli, kdy možná jako ten národ očekával něco jako ne zúčtování, ale nějak potrhnout ty 90. leta nějak jakoby zrekapitulovat, to se nestalo, jo. Ale já si myslím, že ten jako hlavní problém je trochu v něčem jiným. A ten je, jako to Češi teďka už taky odmítají, jako ty poslední volby v roce 2010, i ty komunální pak, jako zejména, že v těch krajích se to hodně, nebo v těch městech se to hodně rozostalo, to byly jako masakry, kdy Pražská ODS ztratila 30% bodů, jo, během jedných jednotlivců korupční vykruškovali lidi. No, jasně, a pak i ty strany někdy. Jo. No. Já si myslím, že problém je, že v Česku bylo hrozně jednoduchý dlouho, a ještě to není tak úplně těžký, jakoby ty velké strany ovládnout, protože mají strašně málo členů. No, a velmi prakticky to bylo prostě tak, že když jste navezli autobus jako pologramotných z nějakých lidí, kteří jste někde našli a udělali jste z nich členy strany, tak jste ovládli nějakou organizaci, tím pádem jste začali být důležitý v rámci větší organizace a jako během chvilky jste ovládali kraj. Jo, a dosáhli jste teďka na ty dotace, což jako ve svý důsledku, když si to ty lidi začali všímat, začalo tu vaši stranu jakoby pověstí velmi, velmi silně poškozovat. Jo. Navíc se ty strany už zjistili po vzoru té opoziční smlouvy, že jako je dobrý se domluvit vlastně v jistých lidi, tak jsou kraje, kde platí stará teorie Pavla Bratinky, že ODS a ČSSD jsou prostě jedna strana, která zásadně obsluhuje různý voličský jako skupiny. Jo. Takže Tam ten, jakoby, to, ale totiž není ani propojení biznesu a politiky, okay? Jako vždycky musíte nalídat. To je jako, to byl biznis za veřejný prachy, tam jako ani vlastně žádný biznis nebyl, to bylo jenom rozkrádání veřejných rozpočtů. Jo, typama, který by ani podnikat nemohli, protože by to byli neschopní. Protože by to byli neschopní. A to jsou ty chlapci, který mají dneska vily v Praze za stovky milionů. A všichni a čekáme, kdy teda vracím se k Naďový, no. kdy jim ty byly někdo spočítá. Tomáš? Ne, já si myslím, že se opravdu v tomto roce a v těchto volbách se běhlo několik faktorů naraz. Jedno bylo tedy velmi silný prezident se špatným charakterem. Za druhé tedy vláda oslabená a morálně otřesená tím zásahem a pádem poměrně oblíbeného premiéra nebo respektovaného premiéra. Za třetí velmi slabá sociální demokracie bez vůdcovství přirozeného a rozdělená vnitřní bojem a únava z dlouhé krize. Nemám úplně moc rád to propojení biznisu a ekonomiky, myslím celé to slovní spojení. Politiky to? Protože, ano, nebo biznisu a politiky, protože to naznačuje jako nějaké spiknutí mocných nad námi, kteří uzavírají ty zákulisní obchody a tak. A tady si myslím, že jsou věci trochu prostší, a že příklad Česká a Slovenska
tím, jak jsme na sobě závislí a vzájemně se podpírající a inspirující, tak to, že se přebírají některé institucionální recepty ze Slovenska do Česka, tím myslím zveřejňování smluv třeba, větší tlak nebo jiný způsob zveřejňování informací na Slovensku je inspirativní do Česka a obráceně. A, takže se to zlepšuje, ta situace, spíš pro mě, než by se zhoršovala. No, jsem si tohle kdysi myslel taky, jo. Ale? Já jsem byl optimista, když jsem se vracel ze Spojených států začátkem minulého desetiletí, tak jsem si říkal, zaplať pánbůh za ty skandály, fungují samočistící mechanismy. A pak jsem do té politiky nahlédl trochu zevnitř, sice teda ne na moc dlouho, ale člověku to stačí. Já nejsem takový optimista, myslím si, že bude strašně záležet na tom, kam až dojde ta emancipace vyšetřovatelů a soudů a policie. A myslím, že třeba to, jak jsme začali, že, s tím případem, zejména těch politických podnikatelů, těch kmotrů, tak to bude takový průbířský kámen. Já si skutečně myslím, že ta prokuratura a policie se opravdu emancipovali. A to je třeba velká zásluha té Nečasovy vlády. Jo. Opravdu oni pochopili, že to prostě, i když by chtěli, tak raději zasahovat nebudou. Ale bohužel tady tu emancipaci těch složek vyšetřujících může zastavit jejich vlastní nešikovnost, jo? Nedůslednost a možná i třeba lajdáckost. Já jako do toho zas tolik nevidím, ale pokud se nepodaří některé ty kauzy, které se rozjeli, dotáhnout do úspěšného konce podle pravidel, tak to může zasadit ránu tomu optimismu, který se tady prostě začal poslední dobou kolem těch voleb jako pěstovat. Jo. Myslím si, že je dobře, že se vykroužkovávají korupčníci. Já jsem bydlel několik let v Černošicích, to je taková vesnice za Prahou, která byla vždycky známá tím, jak se tam šíleným způsobem kradlo. Před třemi lety během lokálních voleb tam najednou to bratrstvo, které tam vládlo 20 let, prohrálo neuvěřitelným způsobem, takže ta skupina pro město, jo, to sdružení pro Černošice, najednou získalo víc než 50% hlasů a nemuselo postavit žádnou koalici, během několika let to město vyčistilo. Což to je úžasný výsledek. To je praktický výsledek té demokracie. Ale teď bude strašně záležet právě na těch vyšetřovatelích. Ještě přece jen jednu otázku před klipem, nebo váhal jsem, či dať alebo nedať, lebo dneska sa vaša ČSSD rozhodla, že odloží to svoje rozhodovanie zase na 10. alebo kedy. Ale tá otázka je takáto. Víťaz volieb, hoci teda s oškretými zubami, nechtami a ušami všetkým, ale víťaz sa v priamom prenose rozpadáva. To je čo? Tak začali jsme u Zemana, tak no? Dlouholetá mravenčí poctivá práce ze strany tehdy důchodce, dnes prezidenta Zemana, přináší ovoce. On prostě jako pracoval velmi cílevědomě na rozložení české sociální demokracie a teď uvidíme, jestli se mu to povede. Já si myslím, že nemusí se mu to povede. Že Sobotka nakonec prostě těsně před tou 12. hodinou vypadá, že se staví na vlastní nohy. A teda cíl prezidenta, aby se rozpadla ČSSD, je čím motivem? No a posilovat svoji vlastní pozici prostřednictvím té strany. No, nemůže taky dělat nic, když ta jeho vlastní strana dostala tolik, kolik no. dostala, tak musí zintenzivnit svůj zájem o sociální demokracii jako uvnitř. Jo. A ta strana se nikdy od toho Miloše Zemana neemancipovala. Miloš Zeman má velký zásluhy o českou demokracii tím, že vytvořil silnou nekomunistickou levicovou stranu už v polovině 90. let. Jako klobouk dolů. Bohužel jako jeho osobnostní limity jsou taky zjevný, jsou stále postupující a on se vlastně někdy v roce 99 rozhodl, že vstoupí do dějin, takže už nepůjde do žádných voleb, pak se to zase rozmýšlel, pak jako chtěl být prezidentem, jako nechtěl být prezidentem a ta strana vlastně jako se od něj nedokázala nikdy emancipovat. To je problém stejný ODSky, když jako ten Václav Klaus pomohl teďka, protože všechny ty jako nejhorší typy odlákal do té partaje, kromě třeba Michala Doktora, to by tam trošku vyřadila, nerozumím tomu. A ne úplně všechny odlákal. A ne úplně všechny, ale jako ty, myslím, že ty nejsilnější persony skoro, jo. A myslím, že ty sociální demokrati opravdu nebyli až na dobu Jiřího Paroubka, neměli nikdy podobně silného lídra, jo. A velkou roli v tom podle mě hraje jako, já bych skoro řekl, až nedospělost, jo, některých lidí v sociální demokracii a jako přehnaný sebevědomí toho, co všeho můžou dosáhnout.
ty s pomenutím jsou lidi mladší než já, jo, tak ty hoši, který vlastně jako nedlají nic celý život, nic jiného, než sedějí ve sněmovně, což taky nemusí být špatný. Jo, to není problém Česka. Jako no. Milly Bent je taky, že jo, typ kariérního politika. A který mají najednou pocit, že ten svět je jenom jako ty zákulisní jako ad hoc pořádaný jako většiny na nějaký hlasování a že vám to, a že ti můžete být všechno, třeba i premiér. Jo, a no. Tohle a to teďka vygradovalo, protože cítili šanci a tam musím říct, že Sobotka na to, že ten člověk opravdu drtivě vlastně ty volby prohrál, jo, udělal nejhorší výsledek roku 92 a teď k němu chodí, za něj chodí demonstrovat lidi, no. Což je Tomáše Garrigua Masaryka, jako z hlediska politického marketingu skvělý. Tomáš? Já jsem se ošil nad tím, jestli se rozpadá sociální demokracie v přímém přenosu. Já myslím, že se nerozpadá právě. Souhlasíte s tím? Ne. Udrží jednak institucionální slupka, jednak oni nejsou zvyklí se rozpadat. Jo? To není... Mydlit vevnitř. Ano, to není slovenská pravice, kde si každý vytvoří vlastní stranu. Dobré, potom, tak, ale jo? Potom je ta jo, otázka, že či je... ta Bratinková definice, že lavica i pravica, teda ČSSD a ODS, jsou len dve vetvy toho záujmu ekonomického. Že, či je to teda tak, že ČSSD je naozaj moderná, neviem aká, štandardná lavica, alebo je to naozaj to bratinkovské? To nevím, já jsem se jenom snažil říct, že si myslím, že ta sociální demokracie z toho zůstane jednotná v tomhle tam. No dneska oni bylo nakonec, také vyjadrně, že zváží svoju oni nakonec najdou novou rovnováhu, nové ekvilibrium tady v tomhle tom a myslím si, že nakonec vytvoří samozřejmě vládu a teď jde o to, v jaké bude podobě. Já myslím, že ta strana má přece jenom zdravější základ, než je ODS, protože tady má jakousi, i když velmi podivnou, dlouholetou kontinuitu a tradice a vyjadřuje daleko lépe takové to nastavení českého národa, nebo aspoň to většinové nastavení českého národa, než třeba nějaká pravicová liberální strana. A tím pádem to není strana jedné osobnosti, i když Miloš Zeman samozřejmě takovou velkou osobností byl v 90. letech, tak se nakonec ukázalo, že poté, co se ho ta strana zbavila, tak mohla fungovat i dál pod méně silnými osobnostmi, jako byly třeba Vladimír Špidla nebo do jisté míry i Stanislav Gross. Jiří Paroubek se přesvědčil o tom, že to není strana jednoho muže poté, co odešel a v podstatě projel všechno, do čeho šel s tím Lvem 21. Takže v tomto smyslu já si nemyslím, že hrozí nějaký rozpad sociální demokracie, ale rozklížení tam už dneska významné je a bude samozřejmě záležet na tom, jestli se z toho rozklížení stane víceméně strana Miloše Zemana anebo ne. A tady já jsem zase docela optimista, protože zaprvé si myslím, že Bohuslav Sobotka je člověk, který až tedy opravdu na poslední chvíli, ale našel nějakou rovnováhu a rozhodl se tedy bojovat a vypadá to, že má podporu vlastně většiny českých voličů a nejenom voličů České strany sociálně demokratické, což je takový trošku paradoxní moment. Ano, bo, když se podíváte na to jeho vystoupení na Hradčanské náměstí, tak on tam vlastně působil jako téměř jakýsi kultivovaný tribun lidu, což je prostě neuvěřitelný přerod. Ale také sociální demokracie ušla přece jenom od toho klientelismu delší kus cesty, než teď čeká ODS, také tím, že ten klientelismus sociální demokracie měl vždycky trochu jinou podobu než v ODS. Ta strana je čistší, než je ODS do značné míry a myslím si, že právě jako tohle může být její síla. To kolegovia kývu hlavou, že nevědět celkom přesně, či je čistější jako no, ODS? Já nevím, podle čeho se to měří. Jo. Jako můžeme to měřit na odsouzený, a, což jako tamto skoro nám bude postupně, myslím, narůstat. Teď teda, ale nejsem si tím jistý, jo, jestli se to dá takhle jednoduše říct. Já si myslím, že jako oni tam sociální demokrati byli většinou druhý. Jo. Oni vždycky zbyli menší dobky. Oni byli druhý u vlády, druhý ovládli až kraje a teď vlastně jakoby pak i ty města. Takže jinou podobu to má, ale že by vůči tomu projevovala celku ta většina té strany nějakou větší jako rezistenci, tak to si nejsem jistý. No, my všetci štyria jsme skoro 20 rokov, no veľa rokov, zvyknutí na nejaký model fungovania politiky a Tomáš tu na začiatku povedal, že teraz sa troška mení ten systém, alebo proste tak. A teraz si dáme klip a hneď potom sa vás opýtam, že čo s tým my štyria budeme robiť. Takže teraz klip. Šel jsem od vlaku domů,
kousek za nádražím, co si drobného vleklo kufr. Tak jsem se vrátil pár kroků a mezi dvěma lampama jsem předstíral, že si zavazuju botu. Žil jsem v pasti mezi stínem a splínem a vedl válku se samotou už asi 100 let. A tak jsem jen řekl, slečno, nechcete pomoct s tím kufrem, bože, není to ta práva. Ruka mě zase bude bolet. Většinou lidi dělají to, co ani sami moc dělat nechtějí, ale zdá se jim většinou, že to tak přece dělat musí. Většinou lidi dělají to, co od nich ostatní tak nějak čekají, a zdá se jim většinou, že se tak něčeho přece jen dočkají. Většinou lidi dělají to, co ani sami moc dělat nechtějí, a zdá se jim většinou, že to tak přece dělat musí. Většinou lidi dělají to, co od nich ostatní tak nějak čekají, a zdá se jim většinou, že se tak něčeho přece dočkají. Byly cihly, a když mi řekla, kde bydlí, já už tušil, ubytovna a cesta na druhý konec města. Pot mi stékal po zádech, já marně hledal dech, a už po pár metrech jsem nepozorovaně střídal dlaně. Náhodní kolem jdoucí zírali s úctou na muže s kufrem a se ženou. Až před vrátnicí díky řekla mi, tak už je to za námi, a já se smál a smál, až vylez vrátne a říká, hele mladej, teď je noc a já chci taky spát. Většinou lidi dělají to, co ani sami moc dělat nechtějí, ale zdá se jim většinou, že to tak přece dělat musí. Většinou lidi dělají to, co lidi ostatní tak nějak čekají, a zdá se jim většinou, že se tak něčeho přece dočkají. Yeah. Většinou lidi dělají to, co ani sami moc dělat nechtějí, ale zdá se jim většinou, že to tak přece dělat musí. Většinou lidi dělají to, co od nich ostatní tak nějak čekají, a zdá se jim většinou, že se tak něčeho přece jen dočkají. No a teraz ideme pokračovať v tom, že čo s tým teda budeme robiť, ale ešte predtým sa opýtam, lebo úplne ma zaujalo to, čo Tomáš Nemeček povedal, že od vstupu na, neviem, teraz ti na územie Slovenskej republiky alebo do tejto budovy, registruje takú miernu nadradenosť Slovákov, čo sa týka toho, ako je to v Česku a ako je to u nás. No tak ja teda túto nadradenosť naozaj nepociťujem z toho, ako je to u nás, ale využijem to, že kým sa dostaneme k tomu, o čom budeme hovoriť, že povedzte mi jednou, dvoma, pár vetami, že ako vy vnímate dnešné Slovensko? Tomáš? No, tak to byl zásah teď. Počkej, musím zapřemýšlet. A, tak ale víš, že jako část mé duše je slovenská. No. To je, myslím, všeobecně známo, že jo? No. A je to tak, že no tak je teď vlastně strašně zvláštní to, co se děje na Slovensku. Vždycky jsem četl takové ty moudré teorie, že Slovensko svou mentalitou a ustrojením nutně směřuje k tomu, že se vytvoří silná sociálnedemokracie a křesťanská demokracie na druhé straně. A je fascinující, že ta první půlka se teda stala. Ta je tedy opravdu festovní, ta levicová strana, a dokonce je tak hierarchicky soustředěná k tomu jednomu člověku, který kdyby teď zmizel, tak by mě opravdu zajímalo, co by se s tím smerem dělo, kdyby tedy se ukázalo, že snad pan premiér má nějakou milenku nebo něco takového. Nebo se stane prezidentem. No, ano, nebo se stane prezidentem. A na druhou stranu, že ta pravice prochází tím štěpením na prvočinitele, tak to je pro mě podobně fascinující, a to, že se jí nepodařilo skoncentrovat kolem
jako křesťansko-demokratických ideí, které by asi měly patřit k dílem jako k tomu slovenskému dědictví, tak je vlastně paradoxní. No. Pozoruju to s velkým zájmem a s překvapením. Mindro? No, já jsem taky zrovna přemýšlel, co vlastně o tom Slovensku pořádně vím, jo, když je tak blízko. Zaprvé by mě zajímalo, jak dopadne hokej teda s váma teďka v Soči. A pak jsem slyšel, zajímavá věc, mě přišlo, že jsem slyšel od několika českých podnikatelů, že vlastně Slovákům závidí, že sice mají Fica, ale vědí, že mají Fica a v zásadě tuší, co ten Fico bude dělat. Jo, že vypočitatelný, že vlastně asi je trochu vypočitatelný a že vlastně jako aspoň nějaká stabilita. Jo, a to jsou lidi, kteří v Praze volej normálně pravicový strany. Jo, tak říkají lepší Fico než ten ta česká brambojačka. No ale tak tohle je samozřejmě známá věc mezi podnikateli a hlavně lidmi, kteří jsou nějakým způsobem napojení na politiku, to znamená jejich podnikání nějakým způsobem je ovlivňováno tou politikou, to slyšíš pořád, jo. My potřebujeme stabilitu, my potřebujeme ty lidi, kteří si dají prostě tou rukou potřesou a pak to všechno platí. Pro ně to bylo nejlepší za dob opoziční smlouvy, že jo? Protože samozřejmě, co si domluvili, tak to platilo. Já to teď trošku karikuju. A já myslím, že ta situace na Slovensku je zajímavá tím, že skutečně ta levicová část se konsolidovala a našla vlastně člověka, který ač vlastně z naší generace dokáže souznít s celou tou levou polovinou slovenských voličů. To je poměrně pozoruhodná věc, co je jako velmi zajímavý fenomén, i když ne tak ojedinělý v rámci střední Evropy. Nicméně to je prostě důležitá věc. Nerozumím štěpení pravicové politické scény, k tomu se nechci vyjadřovat. Jenom si myslím, že takový ten důraz na ty křesťanské hodnoty na Slovensku, to už je trošičku setrvačnost, že Slovensko je tím komunismem daleko víc sekularizováno, než se obecně předpokládá. A tyhle ty hodnoty tady nejsou tak hluboké, jak jsou třeba někdy retoricky deklarované. Jinak já na Slovensku jezdím často a není to pro mě cizí země. Já tady mám polovinu své rodiny v Bratislavě. Takže se zájmem sleduji život a politickou scénu na Slovensku. A vlastně to, co se teď děje v české politice, se ještě před několika lety, nebo možná ani ne lety, dělo ve slovenské politice taky, takže tam je zcela jasná ta soustažnost. No a teraz k té našej generaci. Dlhé roky popisujeme niečo a naozaj sme si asi na začiatku mysleli, že cez tie detské choroby a neviem, čo to nakoniec sa nejako vyprofiluje, pravica, lavica a budeme nejaké štandardné európske krajiny, ktoré... No, vy tam máte teraz Okamuru, máte áno, neviete, čo s tým bude, máte nerozpadajúce sa ČSSD. My tu máme na ľavej strane Smer, ktorý neviem, či je štandardný alebo není. Na pravej strane to, čo hovoríte, rozpadnuté všetko. Troška ináč to dopadlo, než sme si mysleli pred 15 rokmi, si myslím. Alebo nie? Ne? A tak to zase ne. Tak teda konec legrace. No. Protože ty úspěchy, které se Čechům a Slovákům povedly, jsou prostě nepřehlednutelné. A teď mluvím o normálním životě. Jo, to, že se obrovsky prodloužila očekávaná délka dožití například, ale jako nesrovnatelně i s jiným postkomunistickým prostorem. Tak, výrazně, asi 7 až 8 let. No. A ubylo sebevražd. Jo, to je pro mě velmi silný signál toho, že ta společnost je zdravá a chce. To už se tady zpravuje, že robí bláznici. No, ano. Za třetí, cizinci hlasují pro Čechy a částečně i pro Slováky nohama. Přestěhovávají se tam. Ten příliv migrace je prostě viditelný a jasný. Občanské společnosti v obou těch zemích žijí. To je taky vlastně velmi viditelný trend. Jsme poměrně málo zasaženi chudobou. Česká republika je nejméně ohrožená chudobou vůbec celé Evropské unie a Slovensko si vede také velmi dobře. Jo, čili zase odsuť pocuť. Toto jsou také ekonomické. A teraz myslím, čo sa týka toho politického systému a vôbec toho, jak to bude fungovať. To, čo si hovoril, že sa rozpadáva niečo, na čo sme boli zvyknutí. Rozpadáva sa to v České republice, dejí sa teď vlastne. A projevem toho je jediný v těch politických stranách. ODS dala na plakáty ženu, kterou prohlašovala za premiérku, ale nikdo nepředpokládal, že by skutečně svěřili nějakou moc. TOP 09 tedy má svého plakátového předsedu, ale všichni tuší, kdo řídí tu stranu ve skutečnosti. To samé se dělo vlastně v té sociální demokracii, že tam nebylo jasné, kdo tedy bude rozhodovat nebo kdo tam vládne.
Ono to není úplně jasné ani teď vlastně s prezidentem Zemanem. Když se zbavil toho svého předchozího šloufa. Má nové šloufy. Teď má nové šloufy. Nicméně to právě problém, že nemá. Jako. Nicméně ti šloufové teď strašně pohořili ve volbách a on naznačuje, že by se jich zbavil. A vlastně kdo teď má vliv na Miloše Zemana? Kdo je ten jeho rádce, našeptávač? Kdo mu připravuje ty materiály? A to je to rozmlžení a drolení ústřední moci, o kterém mluvím. Já myslím, že to není tak, že on by měl nějaké našeptávače. On má lidi, kteří ho znovu vytvořili. Že jo? Když ho vytvořil šlouf, tak prostě fungoval velmi, velmi utilitárně, ale vlastně efektivně na té politické scéně. Dnes je zjevné, že kvalita jeho dnešních šloufů je daleko horší a proto prostě ten Zeman taky tápe daleko víc než předtím. No ale k té otázce je teda, Tomáš hovorí, že v zásadě, jak jsem to dobře rozuměl, důležité věci se podarily a tyto politické, to je také. Ty? Já s tím naprosto souhlasím. Já jsem loni zakládal v České republice takovou pobočku amerického think tanku Aspen Institute. Takže jsem hodně cestoval do Spojených států a účastnil jsem se různých konferencí a tam jsem vždycky musel mluvit na téma, kde je vlastně Česká republika ve srovnání s ostatními středo- a východoevropskými zeměmi a vlastně i dalšími západoevropskými zeměmi. A my jsme velmi integrovaná součást Evropské unie. Samozřejmě u nás ještě pořád existují takové zvláštní politické zvyky, ale to je reziduum toho komunistického systému, to by mě příliš neznepokojovalo. Když se člověk podívá na ten velký obrázek, tak my jsme vlastně standardní demokracie, existuje u nás svoboda projevu a svoboda médií. Konec konců, pokud nás děsí Babiš, podívej se do Itálie, jak to tam fungovalo za Berlusconiho, že, který měl pod kontrolou tři největší privátní televizní kanály a tři veřejnoprávní televizní kanály, nehledě na ostatní součásti jeho vydavatelského impéria a další podniky. A to je západní Evropa, jo? To vlastně je ta zavedená západní Evropa. Jasně, my nejsme západoevropská země, v tomhle má pravdu Karel Schwarzenberg, my vždycky budeme jaksi kulturně ukotveni v té střední Evropě, která funguje z hlediska zvyků a tradic trochu jinak, ale takový ten velký obrázek je vlastně docela dobrý. Jo. Podívej se, jak to vypadá jenom na východ od vašich hranic. Jindro? Jsem si vědomil, že ten Berlusconi vlastně vzniknul v Itálii, takže se rozbil tehdejší akci čisté ruce, ten stávající nebo ten dosavadní systém a Italové si zkorumpovaný zvolili... Teda? Skorumpovaný systém, Italové si zvolili naději jménem Berlusconi. Naději, no. No, Forza Itália. Já k tomu asi nevymyslím o moc lepší. Taky se teda možná na nás projevuje to, že žijeme jako v Praze, jo, která prostě je oproti zbytku České republiky asi jako Bratislava proti zbytku Slovenska. Jo. To je prostě jako jiný svět. Praha je, s Bratislavou jsou někde nějakým pátým, šestým místě v regionech Evropské unie, a což ten zbytek té země není, ale já z toho jako, tak občas jsem taky takhle jako sebestředně tak vlastně s Tomášem jakoby souhlasím, jo, že já teda nevím, co jsem si myslel před 15 lety, mimochodem to byla zrovna doba, kdy začínala opoziční smlouva, takže to jsem asi jako žádný velký iluze neměl. Jo. A jako, když Václav Havel před 15 lety vyhlásil blbou náladu, tak jako ta země měla několik let blbou náladu a pak se jí prostě jako zbavila. A já myslím, že to v tom Česku bude podobně. Jo, to Česko zažívá jako poslední záchvěv 90. let, ale to horšího z 90. let. Jo. Jako Češi si to lepší z 90. let, včetně aktivity, jako probuzení naděje, jako odžili a teďka jako jim ještě některé věci čekají na vyřízení, jako že třeba Miloš Zeman musí být pár let prezidentem, jo, aby ty 90. leta byly komplet. To, že jsme si to vymysleli sami, včetně novinářů, že prostě uděláme přímou volbu, jo, tak to je jako věc, asi jsme si museli na to taky přijít, jako tímto metodou pokusem. Já jsem byl celý život, jsem podporoval přímou volbu. Jo, já se k tomu jako klidně přiznám a asi budu muset podporovat dál, abych nevypadal jako úplnej. Já jsem byl proti, mám výhodu. Ty jsi byl proti vždycky. Já ti dám příklad. Já jsem v roce 2004 spolupracoval s Karlem Schwarzenbergem na jeho senátorské kampani. On tehdy kandidoval. V roce 2004 nikdo nevěděl, kdo je Karel Schwarzenberg. Karel Schwarzenberg byl bývalý kancléř Václava Havla, který žil vlastně v ústraní toho veřejného života víc než 10 let. Odešel v roce 1992, pokud se nepletu, s rozpadem federace. A
On se chtěl vrátit do politiky, prohrál senátní volby v Jižních Čechách v roce 2002 a potom v roce 2004 jsme vlastně v rámci té úspěšné senátní kampaně vyhráli na Praze 6 a Karel Schwarzenberg se stal senátorem. A my jsme v té kampani si stavili velmi skromné cíle, šli proti nám lidé z ODS, šel proti nám z KDU Jan Kačer, což je prostě populární herec. A my jsme si říkali, tak jestli se Karel Schwarzenberg dostane do parlamentu nebo do senátu, tak je to možná jediná šance tady na tom obvodě Praha 6. NEP je to nejvzdělanější a nejbohatší obvod v celé České republice. Ta jeho negativa, to znamená jeho trošku podezřelá čeština, jeho neuvěřitelná panství po celé Evropě, velké bohatství, aristokratický původ, germánské jméno, ať je to samozřejmě česká šlechta a tak dále. Tady možná tyhle negativa bude možné překonat na tom obvodě Praha 6. No a stalo se, Karel Schwarzenberg nakonec vyhrál, stal se senátorem a já jsem si tady říkal, to je vrchol jeho politické kariéry, dál už to prostě nepůjde. No a máme rok 2013 a Karel Schwarzenberg dostal v přímé prezidentské volbě 2,25 milionu hlasů v celé České republice. To je obrovský pokrok. To si myslím, že je skutečně zajímavý moment. Souvisí to s tím, o čem jsme se tady tak jako velmi, velmi zatím letmo zmínili, a to je jakási generační proměna a nástup české občanské společnosti, která v posledních několika letech opravdu se začíná probouzet a začíná prostě mluvit do těch věcech veřejných s malým v. A je to prostě dobře. Jo. Já jsem rád, že se tady ta občanská společnost probouzí. Občas se to obrátilo proti mně, třeba když jsem byl mluvčím proti raketové obrany, tak ta mladá část té občanské společnosti nenáviděla mě. Ale správně taky, ne? Vlastně. Malý musí být proti. Ale to je přesně tak. To je správně, je to samozřejmě nepříjemnost, ale člověk se s tím vyrovnává a je to dobře. No, já bych teda nebyl takový optimistický speciálně s tím Karlem Schwarzenbergem, nic proti Karlu Schwarzenbergovi, ale myslím si, že právě ty prezidentské volby jako odhalily míru rozdělení té země. Jo. I regionálně. Ty to znáš líp než já, ale vždycky bavila hrozně ta mapa amerických prezidentských voleb 2004, kdy to byly United States of Canada a Jesus Land. Jo, uprostřed. Jakoby ty modejí demokrati a uprostřed ty červený republikáni, kterým to tenkrát stačilo na vítězství. A jako když se podíváte na mapu Česka, jak to bylo s prezidentskou volbou, tak ono to jako samozřejmě jinak vypadá, ale jako je to dost podobný. Jo, což mimochodem taky možná té společnosti něco ta přímá volba zanechala. Myslím si, že tam jakoby do toho finále postoupili možná nějaký nedostatkem jiných kandidátů třeba na té pravici. Jo. Ale vlastně jakoby dva příklady politiků, který speciálně pro tábor svých odporců představovali vůbec to nejhorší, co jako dokážou vyprodukovat. Ten Zeman pro tu jakoby bohatší část Prahu a města a ten Schwarzenberg naopak jakoby pro ten zbytek té země. Teraz jsem rozmýšlel, že jak ináč poviem tú otázku, ale myslel som to takto, že v 89., však dobre, to bola eufória a všetko, ale slovo politika, respektíve veci verejné a tak, bolo úplne také, skoro by som až povedal, že vznešené. A bolo to tak, že kvalitní ľudia do toho išli, lebo že treba to zmeniť a tak. Dneska je to troška naopak, že politika je také, že to je vlastne celé, to sú kompromisy, kšefty, korupcia, neviem čo. A neviem, či tam idú kvalitní ľudia. Určite idú vo veľa menšej miere ako vtedy. A toto sa pýtam, že je toto trvalo, ja sa to bojím, je trvalo udržateľné, aby takýto obraz, a teda aj takí ľudia, ktorí na základe toho obrazu do toho idú, tvorili politiku a tá sa pritom nezvrhla? Je to trvalo udržateľné? Ja neviem, tak vždycky jsme chtěli, aby do politiky vstupovali úspěšní lidi, kteří životně něco dokázali, když nastoupí Andrej Babiš, tak je to taky špatně. Jo. Tak, nebo tady se bavíme o tom, jestli to náhodou není nebezpečný. Jo. Tak jako, kde budou ty ideální postavy, které tam mají vstupovat? Mají to být lidi, kteří už něco dokázali, nebo mají to být jako politici úplně od začátku, od dorostu? Jo. To jaký je ideální profil politika? Já to tak jako, tady bych já to úplně neviděl, ne, že by do té politiky se objevilo nějak jako moc těch lidí, ale kdo říká, že tam nechodí, tak jako
trpí slepotou výběrovou. Já si myslím, že i v té sněmovně současný, i té bývalý, ale i v té komunální politice jako je řada zajímavých lidí. Jo? Jenom ta sněmovna se hodně proměnila 2010, kdy vlastně 114 nových poslanců bylo, to jsme nikdy nezažili. A teď třeba příklad sociálně demokratického poslance, ti za něco pochválíme, který se tam dostal vlastně v rámci téměř recesistické akce Kouškujeme ze zadu, všechny poslední, se tam dostal před těma lety, teď měl ambice být líder strany na Pardubicku, dostal se na 6. místo, protože ho tam ty starý psi prostě nepustili a on se tam dostal. Jo, což jako je vlastně docela nadějný. Jo. A takovýhle příkladů je hodně. Jo. V té topce, která o sobě vytváří v podstatě sama dobevaný obraz, že to je jenom Karel Schwarzenberg, Miroslav Kalousek a zbytek. A to je všechno. Tam jsou taky jako mladí, vlastně jakoby zajímaví starostové. Farský. Ale, což jako... je starosta Semil, malého městečka na Liberecku, který prosadil zveřejňování smluv a jehož promiň, jo, a jehož vlastně takovým jako sloganem nebo tím vývěsným štítem je prosazení slovenského zákona o zveřejňování, povinném zveřejňování smluv. I ta ODSka bude mít jako mnohem zajímavější klub, i protože tam teda budou jenom ty jako ty špičky, jo. Ale i v tom klubu najde člověk, jako uchodem Marek Benda, že jo, jeden z lidí, který se tam, ale prostě vykouškoval jeho, já nevím, od primátora Olomouce, který tam už dělá 7 let primátora, zjevně docela úspěšně a dneska bude jeden z té nový ODSky, jo. Před 3 lety jsme si všichni mysleli, že Svoboda, pražský primátor, je opravdu loutka, jenom proti němu se v Praze protestovalo a on teď dostal 3. nejvyšší počet, pokud to říkám správně, preferenčních hlasů. Jo, tak jako já nemyslím, že to musí být jako za každou cenu tak bude. Já myslím, že ta tvoje charakteristika by fungovala před 3-4 lety, ale od toho roku 2010 se skutečně začalo něco měnit a dokonce i ty špičky, nejdřív retoricky a potom postupem času i prakticky začaly s tou korupcí něco dělat. A ty dobré příklady z té komunální politiky a konec konců i z té celostátní politiky začaly táhnout ne teda lavinu lidí, ale i v letošních volbách v podstatě téměř ve všech těch stranách, když nepočítám komunisty, bylo třeba koho korouškovat. Jo. Mezi lidovci celá řada velmi zajímavých lidí, mezi TOP 09 a zejména tedy ti starostové jsou zajímavější než ta část TOP 09. Takže já jsem docela optimistický, myslím si, že do té politiky dnes jak komunální, tak celostátní jdou kvalitní lidé s takovou tou ambicí něco dokázat. Jasně, člověk, když jde do politiky, tak je v tom vždycky kus ega. Když vám to ten člověk jako nepřizná, tak to ego tam je. Ale je důležité, aby prostě to ego bylo doprovázeno nějakou snahou udělat něco pro tu veřejnou sféru. Já dám příklad. Jo. U nás na Praze 7, byli na Praze 7, což je jako až tady, Karel Schwarzenberg jako většinou dostane 85% nebo tak. Jo. Ale nebo respektive prezidentský volbě. To je kde dostávají hodně zelený a tak. Tam se najednou objevil 35-letý středoškolský učitel lidovec, který nejsou ani v zastupitelstvu, který se rozhodl, že prostě plán radnice nebo zastupitelstva na koupy úplně zbytečně předimenzovaný radnice za šílený peníze prostě neprojde. Téměř tenkrát nikdo neznal, on obešel ten spolu se spolupracovníky a s částí zelených, obešel tu městskou část, sehnal podpisy, prosadil referendum, který ještě vzhledem k tomu, že ta radnice se chovala úplně pitomně a furt ho odkládala, tak šlo dohromady s prezidentskou volbou, tím pádem k němu lidi přišli a zajazil to. Dneska v té čtvrti mají lidovci, by se dostali do toho zastupitelstva a ten Čižínský jenom v naší, jmenuje se Jan Čižínský, jenom v naší ulici, kde jsme mimochodem našli 3 voliče těch neonacistů, ty budeme muset ještě v uličním výboru probrat, tak v té ulici udělalo 7% ta lidová strana. Nikdy předtím. Jo? A to zvládnul jeden vlastně jakoby aktivní středoškolský učitel, který udělal dobrou věc. Jo? A ty lidi si toho prostě všimnou. Jo? Čiže, ak tomu dobře rozumím, tak vy máte pocit, že za posledné roky se toto u vás nějako prelamuje, že... A to vrtět z očí v oči týmto výsledkem volieb. Ten výsledek voleb je vlastně součástí toho. Dokonce je součástí toho? To přelamování je poměrně nepřehledná, někdy i nehezká věc, ale bortí se tady jakýsi systém, který většinově prostě přestal fungovat. To je jasně, na tom korupčním systému? Jako? Ale, ano, ale je samozřejmě otázka, co z něho zejde, ale jsou tu prostě signály, že by to nemuselo být tak marné. Ano, Tomáš.
Víš co, stará definice říká, že politická strana je stroj na vyhledávání lidí, nebo jako, že takhle by měla fungovat. O toho ta politická strana je. Měla by vytipovávat zajímavé lidi a nabízet je dál. A to se mi zdá, že přestalo v České republice po nějakou dobu fungovat. Nejhůř asi za období opoziční smlouvy, kdy k tomu nebyla ta pobídka, nebyla k tomu žádná motivace. A teď se to daří zase obnovovat. Prostě KDU-ČSL, odepisovaná strana, se dokázala vrátit po 4 letech do sněmovny jako vůbec první asi v české historii. Obrodila se, vyrašila nějakými zelenými větvemi ze spodu. Se tam objevili takovýhle aktivisté, o jakých mluvil Jindřich, a to nebyl jediný příklad. Ano. Lidovci postavili někoho zajímavého, že lidé, kteří by v životě nepřemýšleli o tom, že by volili křesťansko-demokratickou stranu, se rozhodli dát hlas nikoli kvůli tomu, že to KDU ČSL, ale kvůli tomu, že tam je na čtvrtém místě ten a ten. Čili toto je jedna věc. A potom ale ono to vyhledávání nových lidí nikdy neutichlo. Na Slovensku tomu pomáhá přímá volba primátorů a starostů, která přitahuje nové zajímavé lidi. Sami jste věnovali v týdnu tomu jeden čas téma, že byla taková jako vlna nových zajímavých primátorů. A v České republice tomu vždycky trochu pomáhal ten Senát, že tam se může objevit solitér, který na začátku to může být okrajový aristokrat, který vystupuje dost podivně a málo kdo ho zná. A na konci se může vlastně ta fascinace otočit v lásku. To mi Okamura, myslím, takový docela dobrý příklad. Ano, Tomio Okamura je další příklad. Senátora, který se nakonec postavil politickou stranu a který uspěl. Jo? Čili jako to vyhledávání nových lidí tam pořád nějakým způsobem funguje. To bylo položené předposlednou otázku, která s tímto souvisí, že když jsme tu mali nedávno Petra Šuca, alebo dávnější, a hovorili jsme o české situaci, tak on tak svým typickým způsobem košickým hovorí, že ale však čo to, že politické strany aj ODE, že to sú akciové spoločnosti, to nie sú politické strany, to sú akciové spoločnosti, tak si to povedzme. Tak vy hovoríte, že toto sa mení? No, tak já myslím, že tý ODS hodně pomůže, paradoxně, teda pokud jí to nepomůže do hrobu, to, že je tak slabá, protože se přehozeně od ní odpadnou některé ty typy. Jo, ta ODS mi dlouhý léta myslela, že se jí nemůže vůbec nic stát a jako její takový argument byl, když se vám to nelíbí, tak nás nevolte, no a ty lidi pak jako přestali volit. No, takže dneska ta strana, myslím, že tomu opravdu pomohl svou autoritou Václav Klaus, který spoustu těch lidí odtáhnul k Bobošíkovi, takových těch, o kterých se všeobecně ví, že tam byli, ne všechny samozřejmě, a ta strana se to jako v jistý chvíli uvědomila. Petr Nečas ještě v době svých velký slávy říkal, on, jako, je mu nutno přiznat, že něco v tom dělal. Jo. Ale on říkal, on to popisal tu složitost, říkal, já jsem jak Churchill, čím se nechtěl přirovnávat, který musí uzavřít se Stalinem dohodu, aby porazil Hitlera. Jo? Ale ono jako dohoda se Stalinem není vždycky jako úplně ta nejpevnější a proto taky teď se dozvídáme o těch kšeftech s Ivo Rittigem a podobně. Jo? Ale to bylo prostě tím, že na tu ODSku se svýho času nasáli, mimochodem dost podobní lidi jako na sociální demokracii. Často ty samý, jo. Ty si prostě pásli takhle ty svoje ovce, ovečky v jednotlivých stranách a teďka, pokud to ODS přežije, já si myslím, že to přežije, jo, přece jenom, tak jako tyhle ty lidi nebudou mít úplně největší důvod v tuhle chvíli se k ním zase jako hlásit, takže vlastně plní to asi výhodný. Jo. No a teraz ešte taká osobná otázka, že vy sa roky, 10 rokov, viac ako 10 rokov venujete tomuto, o čom sa tu rozprávame. A niekedy niektorí ľudia hovoria, že takýmto veciom sa dá venovať pár rokov, ale potom už nie, lebo človek sa z toho zblázni. A teraz to ma zaujíma, teraz nie v súvislosti s bláznicom. Dokedy vás to bude baviť, Tomáš? Tak mě to paradoxně zase začalo bavit, jo, během té prezidentské volby. Já jsem českou politiku až do té prezidentské volby sledoval zpovzdálí a jenom vlastně z nutnosti, abych vůbec věděl, co se v ní děje. A pokud jsem o něčem psal, tak jsem psal především o zahraničních věcech nebo o kulturních věcech. A ta prezidentská volba ve mně zase vzbudila zájem o politiku a ten zájem do té doby neustal, takže teď píšu a dělám různé pořady pro Reflex a míním se tomu věnovat i dál. Jo. Není to věc, která by mě živila. Já učím na New Yorkské univerzitě a kromě toho dělám různé konzultace třeba v managementu, ale je to určitě věc, které se chci věnovat i nadále. Prostě baví mě to paradoxně víc než předtím. Tomáš? Tak já jsem teď na nějaké křižovatce možná a uvidíme, ale tak je to taková dost napínavá práce být podnikový právník v nemocnici, ale jak víš, tak já píšu sloupky pro týždeň a asi se člověk z toho úplně, co nemůže za sebe jaksi
vytrhnout, no, tady ten návyk komentovat. Jindro? Mě to baví, no, já taky nic jiného neumím, ale no, tak to mě je to jednoduše. A fakt je to tak, že tě to baví? Baví, jako já tu politiku mám rád, jako já, mě baví kampaně, mě baví politické rozhodování, mě baví sjezdy. Jako já jsem normální člověk jinak, mě taky baví fotbal třeba, jo, a často i víc, ale nestěžuju si, prostě mám proto jistou slabost. No a úplně na závěr, jsme tu 2 hodiny, alebo to hodinu a půl hovorili o Česku, troška Slovensku, o tých voľbách, či to dopadlo zle, dobre a čo to znamená, tak. A to je také zaujímavé vždycky, že po tých 2 hodinách, keď sa opýtam ľudí, často povedia aj niečo iné, tak sa to znova opýtam, že jak podľa vás dopadli tie české voľby? No, české voľby, ale já si neřeknu tentokrát nic nového, jo, proti tomu, co jsem říkal na začátku. Je to, já nevím, jestli jsme vykročili směrem k Berlusconimu, jestli se rozpadl kompletně starý systém a Andrej Babiš bude tady 12 nebo 15 let a bude dominantní figura. Spíš si myslím, že ne. Spíš si myslím, že po 4 letech nastane návrat k tradičním stranám. A myslím si, že taky nevím, jestli jsme vykročili směrem k de Gaulovskému nějakému pojetí, jak by si to přál Miloš Zeman. Spíš si myslím, že ne. Že si parlamentu moc vezme zpátky a bude to spíš dřív než později. Ale prostě právě tím, že je to nejisté a napínavé a je to ve vývoji, tak já prostě nevím, jak to dopadne. Je to taky křižovatka. Mm-hmm. Jako jsem na křižovatce já, tak je na tím, myslím, ta společnost. Říkal, 2 klasické české politiky. Josef Lux říkával, největší pravdu, že volby dopadly, jak dopadly. A Václav Klaus před těma volbama říkal, že jsou to mezivolby. Všichni jsme se mu trošku smáli, ale on to tak jako asi trochu bude. Tyhle volby jako nic definitivně nerozhodly, protože i toho, ten úspěch nebo neúspěch Babiše budou muset teprve potvrdit ty další volby. Jo. Takže a to je mimochodem neustává touha Čechů mít předčasné volby, které něco vyřeší, která je naprosto nezodpovědně podporovaná politickými výkřikama. Kdykoliv je v Česku vládní krize, tak už jsou předčasné volby. Jo? Tak teď si myslím, všichni vyzkoušeli, jaký to je, když do těch předčasných voleb jdou. A myslím, že pokud to ty politiky aspoň jako trochu poučí, že předčasné volby nejsou žádný řešení v podstatě. Jo? Že se vždycky obejátí proti tomu, kde je vyvolá, to už by se taky mohli pamatovat za ty roky a dopadnou úplně jinak, než čekají, tak to bude docela dobrý výsledek. Z toho hlediska, co ty hovoríš, že jsou to možno až mezi volby, že to nestalo se nic až tak dramatické. No, já nevím. Zatím jakoby výsledkama ne. To, co se děje v sociální demokracii, vypadá jako velmi dramaticky, ale jak mě včera někdo říkal, sledujte Chovance, jo? Že to byl první, který porušil tu dohodu o mlčenlivosti a že nakonec všichni budou Chovanci. Jo, jako že ta síla té značky, o které jsme tady mluvili, empiricky potvrzená, vlastně jako tu stranu může dát na nějaký čas do klidu. Oni si to jednou jakoby vyříkají na vost, ale ta moc je blízko. Tak volby 2013 a Tomáš Kolbaňa. Já myslím, že dopadly špatně, že prostě tady máme 40% voličů, kteří volili nesystémové a protisystémové strany. To je strašně volatilní, strašně výbušný elektorát, který se může zítra přidat na jinou stranu, může se přidat ještě daleko horším populistům, než je Andrej Babiš. Takže v tomto směru já vidím velké nebezpečí, pak tam vidím to nebezpečí prostě spojení mediální moci a politiky, jako je právě v té osobě Andreje Babiše. Ale když se na to podívám z toho vrtulníku, tak vidím, že to je prostě nějaká přirozená součást přerodu toho starého systému v nějaký nový. No a teď je otázka, jak ten nový systém bude vypadat. A ten příklad s Berlusconim byl vlastně docela varující. Jo. Italové se taky asi v roce 1992, kdy se celý ten systém zhroutil, mysleli, že teď to teda postavíme pořádně a bude to konečně fungovat. No a dostali Berlusconi, který byl prostě 20 let ostudou Evropy. Že? Děkuji pěkně, dobrou noc. Dobrou noc. Teď je čtvrtě na jednu, ne? Kam spěcháš? Čtvrt na jednu. Ty stárneš. My totiž máme tu taký zákon, že do pol musí být hymna. Do půl jedný, jo. Ty musíš skončit před půl jednou. Musí být hymna, ano. Jo, nemusíš skončit. Potom bychom mohli pokud, ale prostě musí být hymna. A stalo se ti někdy, jsi šel po hymnu? Ne. To je zákon. A proč není o půlnoci? Do půl, na ně jsou. Ona je i v rádiu. Jo. A ona je i v rádiu, že jo, vlastně. A i v rádiu, no. U nás je. Na nějaký stanici se vysílá.